Ahoj, vítejte u další epizody. Tentokrát pro vás máme jednu typicky sedláčkovskou konverzaci. To pochopíte, až si to pustíte. Byl u nás totiž Tomáš Sedláček, ekonom, a Tomáš je známý tím, že umí žonglovat asi z 15 tématy na jednou. A, a podle toho ten rozhovor vypadal. Skákali jsme, klouzali jsme po tématech, skákali jsme z témata na tématu, ale bylo to hrozně zajímavý. A vlastně až ke konci, když jsme se teprve začínali dostávat k těm zajímavým a hlubokým tématům a vlastně ke smyslu života, tak jsme museli skončit. Tomáš měl v průběhu té konverzace takovou jako nutkavou potřebu s náma probírat pořád nějaký konspirace a konspirační teorie. Jako fakt nevíme proč. Každopádně, kromě konspirací jsme taky probrali to, jestli žijeme v Matrixu, probrali jsme HDP, probrali jsme um, změněný stavy vědomí a psychadelika, a dávali jsme si typy na knížky. Já si myslím, že každý si v tom něco najde. V poslední době jsme taky dostali plno dotazů na vitamíny a tak nějak jsme si říkali, že bychom mohli nějaký nejčastější občas tady jako zmínit a, a s chodou okolností teď v poslední době chodili hodně na D3, vitamín. Jak už víte, máme Aroha.cz, je partnerem podcastu a my máme vlastně vitamíny. Máme D3K2, máme B12, máme Kryl a máme Cčko. A to D, hodně lidí má takovou obavu z toho, že když se toho bere moc, tak může vzniknout nějaká toxicita. Mě vlastně brácha teď posílal nějaký video, kde asi 3-4 minutový video, kde doktor Berg, je to na YouTube v angličtině, mluví o tom, proč není třeba se toho bát a mluví vlastně o té historii, jak vůbec ta obava vznikla. A to bylo totiž v 50. letech se v Evropě zakázalo přidávat vitamin D3 do jídla. A já mám pocit, že to přidávali do cerálí nebo mlíka nebo tak něco. Každopádně to bylo vlastně zakázané z toho důvodu, že nějaký děti měly vedlejší účinky v podobě kalcifikace. Měly prostě ledvinové kameny nebo si jim ten vápník ukládal někde v nějakých tkáních, cévách a podobně. Až následně vlastně ty nové studie na těch, na těch dětech ukázaly, že ty děti neměly moc vitamínu D3, ale že to vlastně bylo kvůli tomu, že měly úplně vzácnou genetickou nemoc, která se jmenovala Williamsův syndrom. Nicméně, ty nové studie naopak ukazují, že vlastně když dáváte někomu 50 až 100 tisíc jednotek a ten člověk má nedostatek vitamínu D3, tak to může trvat měsíce až roky, než se dostane, než, než nějaká kalcifikace vůbec nastane. A naopak, když dáváte někomu 1000 jednotek denně, tak to může trvat půl roku nebo i díl, než se dostane na správné čísla. Takže uh, ta obava z toho není úplně na místě. My máme vlastně. Vitamin D3K2, máme 5000 jednotek, a, a máme tam i navíc vitamin K2. K2 je právě důležitý v tom, že usměrňuje ten, ten vápník, že zajistí, že ten vápník zůstane v kostech a nepůjde do těch měkkých tkání. Takže vždycky, když berete D3, tak zároveň musíte brát i K2. A samozřejmě dávku máme, jak jsem říkal, 5000 jednotek. Ze zákona musíme říkat, že se maximálně můžou brát 4000 jednotky denně. Ale uh, já osobně mám vyzkoušeno na sobě, že musím brát 5 až 10 tisíc jednotek denně, což znamená jednu až dvě tyhle ty tabletky. A to jenom, protože jsem chodil na krev a měřil jsem si v průběhu roku výsledky a zjistil jsem, kolik mám brát. Vlastně v létě beru 5 tisíc jednotek, ale taky se v létě každý den opaluju. A vlastně v zimě, když se neopaluju, tak 5 až 10 tisíc jednotek jakoby denně beru. Funguje to výborně, v krvi mám D dostatek po celý rok, nemusím se o to starat. Uh, ještě jedna taková věc důležitý, přitom je taky pít dostatek vody a jsou tam další vedlejší faktory. Naopak vyšší dávky jsou třeba, když se chcete dostat z nějakých autoimunních nemocí nebo porazit nějaký viry. A jenom pro představu, 30 minut v létě na sluníčku vám dá 10 až 20 tisíc jednotek. To znamená, jedna tato tabletka, 5 tisíc jednotek, ta vám nic moc neudělá. A nebo minimálně ne z pohledu nějaký toxicity. A každopádně můžu doporučit, funguje to, a Najdete to na aroha.cz, všechno teď máme skladem a moc vám děkujeme za podporu. A teď už se pojďme pustit společně do podcastu s Tomášem Sedláčkem. 2, jedna, je to tvoje, Tomáši. Naším dalším hostem je ekonom ČSOB a lektor a Metropolitní univerzity Praha. Já jsem tady měl připravený praktický filozof a kecací, kecací ekonom. ekonom. Kecací ekonom. Kecací kecací ekonom. Si říká, slovo neslyšel, neslyšel. No. Ale ty jsi to chtěl mít takový jako jo, oficiální. Klidně, klidně. Ano, ano, můžeme <laughs> ofiko i neofiko. No. v broukást. Děkuji moc. dorazil. Děkuji, že jsi dorazil. Určitě jo, začneme z ostra. Jak jsi dostal k tomu, co děláš? Co jsi chtěl dělat jako malý? Já být ekonom? jsem chtěl být jako malý, jsem chtěl být herec. A herec. myslím, že se to povedlo tak na půl. jsem <laughs> se stal ekonomem. A pak jsem chtěl dlouho studovat dějiny a humanitní filozofie, mě bavila literatura a takové ty věci. A nakonec jsem se rozhodl pro takový celkem rozumný, podle mě, kompromis, ale ta ekonomie je, je hrozně široko sáhlá dá se z toho s tím, mít, já nevím, od biznesu, účetnictví až po. Hmm až po státní zprávu nebo filozofii nebo matematiky nebo právníky nebo psychologický aspekty ekonomie. To jsou všechno věci, které se dneska dají celkem, celkem štědře zkoumat. Takže já jsem si v té ekonomii potom tu svoji filozoficko-historickou pozici našel takhle tímhle s tím, že jsem se nevěnoval tolik modelaření. My jsme se vlastně na vysoké škole takhle jako roz, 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 mezi kamarádama, jsme si říkali matematické ekonomie a kecací ekonom. A vždycky jsme spolupracovali spolu, protože oni něco vypočetli a potřebovali to zase jako uvést do kontextu, česky řečeno o kecat. <laughs> Takže to jsme, to jsme tam vlastně. Myslím, myslím, že stejně člověk může být dobrým filozofem, nebo čímkoliv, buď to, když je dobrý matematik, nebo dobrý filozof, nebo filozofka. Ideálně pochopitelně, když se to dá spojit všechno dohromady. Ale tak to je asi jako docela dobrá příprava pro asi kohokoliv, že? ta ekonomika s tím, jak se to prostě prolíná různým odvětvím. Tak jo, ta ekonomika je vhodná v tom, že, že, že to je jaksi obor, který si klade vědecké ambice, kde se člověk naučí přemýšlet vědecky, matematicky, hmm. ale zároveň je to takový mírně cynický obor. Je tam vlastně i hodně etiky, protože hmm. je, byt se ekonomie tváří jako uh, jako technická analýza, tak já ekonomii dlouhodobě podezírám z toho, že to je vlastně ideologická škola převlečená za, <laughs> za, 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 za nějakou hrodu, hrodu matematiky. Hmm. A uh, jo, my vlastně v ekonomii ne, neučíme, že by lidi měli být sobectí svůj vlastní užitek maximalizující jednotlivci. Hmm. No. My říkáme měli byste, my říkáme jste. Hmm. A tím se vlastně to je úplně jiná jaksi disciplína, když se o tom ani nediskutuje, ale že se to vlastně předpokládá. Hmm. Takže nejen, že to je legitimizovaný, ale vlastně se ten, ten student nebo ten neofit, ten konvertita ten, ten té ekonomické ideologie vlastně dostane ospravedlnění svého etického chování. A myslím, že to je jako být to propojení tý, těch různých oborů do té ekonomie, to je ten důsledek, anebo dejme tomu, že se třeba ekonomé uzrupují takový ten ideální stav toho všeho, když se podíváš na všechny ty grafy, tak vidíš nabídku poptávku, tohle je ten ideální stav. Jak to vzniklo jako původem? Já si myslím, že to vzniklo, nebo Adam Smith byl, byl stoik, který jak si hledal rovnováhu v přírodě a, a ta rovnováha je, byť teda ta poptávka nabídka, hmm. to je až pozdější Marshallův, Alfred Marshall, s tímhle svým křížem, taky se tomu říká Marshallů, v kříž, přišel. Ale ale ta původní ekonomie se zrodila z morální filozofie a právě tam byla snaha zaprvé najít jakousi rovnováhu, tam nešlo tenkrát o růst, tolik jako, tolik jako teď, a vlastně vymyslet systém, který by potenciálně mohl dokonvergovat do, do, do zdravé a, a spravedlivé společnosti. A tímhle s tím ta ekonomie podle mě začala. Podle mě Adam Smith. Ho podezírám z toho, že ta celá ekonomie byla podmnožena jeho morální snahy vylepšit lidstvo, aby se nemuselo uh, krást a zabíjet kvůli půl, půlce chleba. Hmm. A tam, ta, ta jeho původní kniha se taky nějak jmenovala. Bylo... Teorie mravních citů? Jo. Myslím, jo, jo. že věc, kterou si vážil víc, ale to o tom se se On napsal dvě knížky. Jedna byla no. teda teorie mravních citů, která začíná větou, že ať už se člověk. Uh, může zdát sebe má ve svém motivu, má ve svém jednání mnohem jiné a, a, a společnější motivy než jen tento. Hmm. A tak jako kdyby ty dvě knížce, knížky bojovaly bojovali proti sobě. A s tou teorií toho, že vlastně čím víc člověk hřeší, tak tím líp se ekonomice daří, anebo tedy, hmm. tak s tím přišel Bernard Mandeville ve své bajce o včelkách, anebo jak soukromé neřesti působí obecné blaho. A to je, to je velice zajímavý filozofický postoj. To vlastně tvrdí, že víc nemocnic vybudovalo sobectví a snaha se ukázat než charitativní mm -hmm. sbírky. Yeah. A něco na tom zřejmě, zřejmě, bude. Tak celá ta první Adam, knížka Adama Smise jakoby byla, um, on ho tam několikrát dost nehezky cituje, nazývá Bernarda Mandevla, který opravdu vymyslel tu neviditelnou ruku trhu, která dokáže ty individuální sobeckosti Přetavit v obecné blaho. Což je myšlenka, kterou můžeme najít třeba už u Tomáša Akvinskýho. Ten taky vlastně hmm. hovořil o Bohu, jakožto o entitě, který dokáže pracovat se zlem a že to zlo, že to je prokletí zla, podobně jako Mephistopheles u, u, u Fausta, hmm. že, že to zlo je prokleto tím, že nakonec vždycky bude sloužit dobru. Že tam je tam myšlenka, že je tady nějaká vyšší síla, která dokáže ty naše zlé úmysly přetavit do jakéhosi společného blaha, tak ta tady existovala, ale byla, byla převlastňována Bohu u toho Tomáše Akvinského, který říkal, že Bůh toleruje satana, toleruje zlo právě protože kdyby ho netoleroval, tak by se vymazalo mnohá dobra. Tak hmm. dokonce myslím celkem, celkem přesně parafrázu. Je to vlastně vědy v tom Ježíšově podobenství o, o, obilí, když za ním přijdou učeníci a řekne, hele, tady na tom poli roste hrozně moc plevele, máme to jít vytrhat a on říká, ne, nechte ten plevel růst, hmm. protože tím trháním plevele byste vy poškodili mnohem víc obilí, než hmm. když, když ho tam takhle necháte a nechte, ho, nechte, nechte to, nechte to zlobejt zlem, protože mimicování zla přináší víc zla, než, než to výsledné uh, skoupé dobro, nebo hmm. banální dobro. Takže, takže tahle ta myšlenka se Smithovi v, té jeho první se teorie morálních sentimentů nebo citů, hmm moc nelíbila a vlastně jako toho Mandevela tam jako uráží tím, že je to taková jako pololobotomická polo, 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 polo lobotomická úvaha nazývá, nadává mu, že, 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 že sice že, si, dokáže to přesvědčivě podat kvůli tomu, že používá venkovský styl rýmů, což je pravda, ten, ten rýmy jsou takový jako jednoduchý. No a pak v té druhé se naopak jako zapřahává toho, toho čerta do pluhu a aniž by nějak, nějak jako obhajoval tu svoji změnu, tak vlastně s tím nesím pracuje dál, což potom do dějin ekonomie zaneslo mnohé, mnohé nešváry, protože na to jsou knihovny dneska hmm. a říká se tomu německy Das Adam Smith Problem. <laughs> <laughs> Co tím chtěl co tím chtěl vlastně nakonec básník říct. Ale, ale, když už jsme u těch stojků, já jsem si pročítal ty tvoje knížky, co tady, ty druhá derivace touhy. A zrovna s chodou okolností včera nebo předevčírem se si, si po, 15 pat, patnáctý pročítal uh, Aurelia, hovory k sobě. A mně to přišlo hrozně podobné k tomu, co jsi psal, že Ahoj. jsi si dělal takový jako hovory k sobě. To je hezký. <laughs> Hovory sobě, no. Občas mám takovou jako depresi, že si přečtu nějaký svůj optimistický článek. <laughs> ne, už tak, jo. Přišlo no. mi to takový, jako jak kdyby si dal prostě skleničku vína a, a šel si psát jako něco k sobě. No, takhle vznikla ta ekonomie dobrá a zla. Jo. Takže já Aha. jsem přes den běhal, běhal s mobilem u hlavy a řešil jsem... Řešil jsem praktický věci jak u prezidenta Havla, tak potom u, u, u místo předsedy vlády Sobotky a daně a úlevy a euro a je to teda jako šíleně bavilo, ale večer přesně takhle, já jsem tomu říkal soumrak ekonoma, nebo večer ekonoma, nebo se říká polívka pro ekonomy, večer jsem si takhle nadal červený víno, zapálil jsem si dýmku. A čet jsem si, já nevím, prostě Platona, hmm. August, no prostě takové ty klasiky. Ty dobré věci. A u ty dobré věci. A u toho jsem si nějak tak jako psal, co mě k tomu, co k tomu napadá. Teď mě tímhle tím způsobem vznikla pod rukama kniha, nebo jmenuje se to uh, uh, Obhajoba Joba. Joba. Mhm. A je to vlastně takový úvahy, takový hovory k, k sobě, jak říkáš Tomáši, hovory k sobě, uh, a odrazovým ústkem je, je starozákonní kniha Job, která mě prostě z nějakého důvodu fascinuje. Hmm, tu jsem taky přečetl, už nevím. Tak, nevím. podle mě nejlepší je si vzít nějaký dobrý text a, číst ho znova, znova, a znova, znova, a znova, hm. znova, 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 protože hm. a ta kniha Job mě štve, uráží. Teď mám dokonce takovou pracovní hypot a zároveň hrozně magnetizuje, nebo přitahuje. Nemůžu, nemůžu, nemůžu se toho vyn vynabažit, okay. po každým tam mě vyskakuje. Teď mám pocit, že to je komedie teď jsem jaksi po těch, nevím, kolika, 12 letech práce dospěl k tomu, že, ty, že se tam asi, že si všichni dělají srandu ze všeho, co existuje a co je nám svatý, protože ta, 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 ta dynamika té řeči, no nic, a abych se tady nerozpovídal na joba, najednou z těch, těch, pár poznámek je, je, je 180 stránek. Jako, a to už ti vyšlo? Ne ne, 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 to já na tom ještě budu pár let pracovat a pak to nevydám. <laughs> okay. A pak to nevydám. <laughs> ty jsi, ty jsi naťuknul Havla, ty jsi, uh, ty jsi tam nějakým způsobem začínal, nebo jak, ty jsi tam měl stáž jo? ne ne ne, to bylo normálně hned full, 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 full plný plný zaměstnání okay. ve 24 letech nebo kolik mi tenkrát bylo a, a oni potřebovali ekonoma, který podle mě není ještě úplně z té komunistický Grát vše vyprodukovaný hmm. takže vzali někoho neskušeného jako jsem byl já. A uh, byl jsem tam vlastně asi myslím nejmladším členem toho týmu. To muselo být docela jako zvláštní pocit, ne? Jako ve 23 vlastně... No, já jako... jsem taky první tři měsíce držel hubu, <laughs> protože mi poradil jeden, jeden uh, Father William Fay, což je katolický kněz, který Bibli mimochodem přečetl asi 260krát celou od začátku mm. do konce. A je to taková studnice moudrosti, a když někde v nějakém českém filmu potřebují mm k mnicha nebo kněze, tak, tak, tak ho hraje on. Jo. on vypadá jak, jak, jak Sean Connery. Líp než Sean ve jménu růže. No a s ním jsem se šel, šel poradit, že je takový jako pětní, moudrý člověk a říkám, ne, prostě nesla jsem hrozný průšvih, já tomu sice nemůžu věřit, nicméně uh, uh, mám jít pracovat tady. Jako... Já jsem tu práci původně odmít, to už je to... Protože jsem si myslel, že mi místo Pavla Fischera, kterého dneska už všichni znají, hmm. tak rád ho tolik lidí neznalo, a se to hned nespojilo, mě volal děkan, uh, Lubomír, profesor Lubomír Mlčoch, kterého tímto srdečně zdravím, jeden z mých oblíbených učitelů, kterého jsem potom i jako dělal uh, asistenta. Uh, tak, uh, jestli, že mu volal Fischer z kanceláře a jestli že tam shánějí uh, poradce, analytika a ekonoma. Hmm. A já jsem si myslel, že se jedná o cestovní kancelář Fischer. A takže, <laughs> to bylo na fuck up night tohle, jsem to, to jsem no, slyšel. ano, ano, no, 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 no. takže jsem to odmít a pak se to teda vysvětlilo. No a eh, takže jsem aspoň dělal, jak tomu říká můj kamarád Radek Špicar, playing hard to get, což se mi povedlo teda jaksi nevědomky, že jsem jako řekl, že jak na to nemám čas a, že mi umřel pes nebo takový ty věci, co člověk <laughs> říká, když jako zdvořile <laughs> yes. odmítnout. No a takhle jsem se k tomu připomít a když jsem se šel poradit s s, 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 Williamem Fay, tak ten mi dal několikrát a ta nejdůležitější byla, abych držel hubu tři měsíce. Hmm. A já jsem říkal, no a tři měsíce jsem na to a já jako v blbí a já nevím, jestli jako tam zrovna chtějí někoho, kdo, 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 drží hubu a říká, na tvoje poměry drž hubu. Hmm. No, což neznamená, že budeš mlčet, hmm. ale, ale no, co chceš říct, si dnes a řekni to až třeba další den nebo klidně jako z, za týden. A já jsem si tenkrát říkal, že to je hrozně blbá rada, že oni tam přece chtějí někoho takového um, ostřejšího a nakonec to bylo není dobrý, protože plno těch věcí, co mě napadlo, pak po pár týdnech a měsících jsem zjistil, že, že ne, to je jako radit, já nevím, co radit, radí České republiky, jak se, jak, se, jak se čepuje pivo. Takže si radu dodržel. Kterádu jsem celkem dodržel, nevyhodili mě. A co jsme mu radil v těch 24 letech? Já jsem měl 24. na starosti komisy pro cenní, nebo já, tam pochopně to vždycky bylo nějaký kolektivní porady se kolem toho dělali, ale já jsem měl tenkrát na starosti hodně komisi pro papíry, to se tenkrát, to tenkrát ještě existovalo, pak Národní banku, kterou jmenuje prezident republiky dodnes, přijetí eura, potopy se řešily, a pak a plno další, vlastně cokoliv, co se jako vošust hmm. bylo mírně ekonomického, tak to šlo za mnou. Narážel jsi třeba na to, uh, jako že ti třeba, protože samozřejmě bylo ti já nej, 23 24, 20, že, že by tě třeba někdo nebral vážně, nebo že prostě těm lidem chvíli trvalo, než. To ne, to mě spíš bylo moc vážně na můj vkus. Fakt, jo. Takže uh, já jsem říkal, tady to berte jako, jako, jako extrémní. Já jsem to začal, jsem pak jsem to dělal tak abych dodal, abych to vlastně vůbec mohl dělat správně, tak když byl jakýkoliv problém, tak jsem během několika týdnů zjistil, že sedím na zajímavém místě, že můžu zavolat komukoliv, nejen v České republice, hmm. ale i ve světě a říct, hele, tady je nějaký, to je jedno, kancelář prezidenta republiky Václava Havla, yeah. my bychom potřebovali, pan prezident by potřeboval s něčím poradit. Yeah. Takže jsem vlastně měl tím způsobem otevřený ucho kdekoliv. A toho já jsem využíval a vždycky, když jsem měl připravit, nějak, připravit nějaký podkladový materiál, tak jsem takhle obvolal českou nebo československou ekonomickou obec a udělal jsem tam paletu názorů od, já nevím, od jednoho extrému až až k druhému. A pak jsem tam někde řekl, a já si osobně myslím, že by to mělo být 1,8 až 1,9. A nebo jsem to tam vůbec nemusel připisovat. Hmm. Takže já jsem se tam právě jako tím, jak jsem, tím, jak jsem to neuměl, tak si myslím, že ta, ta, ty, ty, rady byly čistší v tom, že se tam moc ne, ne jak si zrcadlila moje osobní ideologie, hmm. ale spíš jsem dělal, dělal takový sběrný dokumenty, že jsem si Bobby velice rychle jsem zjistil, kdo tomu rozumí nejvíc. A, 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 a názor těch lidí jsem pak tlumočil Aha. dál. A to byla jakoby ta ekonomie, ale kdysi třeba zahořel pro, pro ty další obory, kterým se věnuješ, Včetně konspiračních teorií. <laughs> Konspirační teorie je dirty pleasure, protože na mě furt vyskakovalo na YouTube takový ty věci, které na člověka vyskukujou. A já znám. Jsem, tak, já jsem fuzi říkal, to koupají sami blbečci. No a pak někdy v pátek večer, jako ano, se cítí na toho blbečka, tak jsem, si to, tak jsem si to jednou pustil, no a už jsem byl, byl lapen. Testoval jsi se začne, země kulatá? Začne to, no jistě, začne to, no ne, <laughs> testoval, ale díval se na země a kulata, zem, země, to je zrovna to patří z mých oblíbených konspiračních teorií. Promiň, my, my, máme takovou tradici, já nevím, my tady natáčíme pravidelně konspirační speciály. Kde já, různý... já mám skvělou konspiraci, jestli Ano, chceš. no povídej. No, nepo, no povídej ne, tradici, já jenom to ty. řeknu, my ta, pro ty, co nás poslouchají poprvé a diví se, proč se bavíme o konspiračních teoriích, to je naše oblíbený téma. Vždycky jsme si řekli, že když narazíme na to, jestli je země kulatá nebo placatá, tak to zkontrolujeme přes satelit. Jo, takže jak je to nesplacatila jsem mezi tím. Ne, ne, ne. 8 dělá fotku planety každých 15 minut. No, je to, je podfuk, udáně. to je podfuk od NASA. Je to čas. tak, so, no. to, Tohle je... to přesně chtějí, abyste se mysleli. Přesně tak, no. Tak. A stejně to vlastně, on je to japonský satelit, který je vlastně Okamura Prej, tak já nevím. <laughs> Ještě navíc. Ještě navíc no. A ten staví mešitu. No, ale koukal jsem, já jsem tuhle jsem měl s nějakým panem řidičem a už je teda rok 2015, když Ligo změřilo to, to gravitační vlnění. No hmm. Tak je, to, to jsem vždycky příjemný být. Já jsem o tom týden den říkal každému jeho potkání. <laughs> Máme otevřený nový oko, vidíme já. vidíme gravitaci, <laughs> jako, Všechny ty křivky Einsteinovi, 100 let starý, co si tak kreslil, se ukázali, že to je že to je pře... Oni si mysleli, že se z nich nejdřív někdo dělá srandu, že jo? Hmm. Na začátku, protože ten, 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 uh, ten, ten píp nebo ta, ta funkce... Hmm. Vypadala úplně přesně tak, jak to Einstein nakreslil někde na roh papíru. <laughs> A takže jsem s ním takhle obtěžoval každýho, všem jsem to říkal, včetně jednoho taxikáře. A on říká, no, moje manželka, moje manželka právě tak jako ty vědecké teorie hodně studuje, tak to já jí teda jako řeknu. A říká, je, paní manželka jako vědkyně, tak to máte dobrý. A on říká, no, ona sleduje, zejména sleduje takovou, tak to, se tomu říká, že ty kdy chemie je něco chem, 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 chem trails, no to ona na to je expert. A já říkám, je, no tak, tak jestli je expert na chemtrails, tak si jí zeptejte, mě to dlouho vrtává, já jsem si všiml, že oni to nevypínají ani nad Atlantikem. <laughs> to je zajímavé. <laughs> to je zajímavý, to tady, no. trošku zbytečný to takhle prášit, jako když to letadlo letí 90% nad oceánem. No. Tak se jí zeptejte, jak to teda, jako proč to nevypnou. Jo, <laughs> no, to se jí <laughs> takže, takže vy to tady takhle verifikujete. A která je ta tvoje oblíbená konspirační teorie? Um, oblíbená konspirační teorie je placatá země, ale moje konspirační teorie spočívá uh, spočívá... Mm, mám dvě jako tvoje osobní. Moje osobní, jaká... je to, je to pochopitelně okay. blbost, jo, ale ono... No, ses... počkej, počkej. Jo. <laughs> Něk, jo. Někdo to, tady to, nám... přesně chtějí, abychom Něj, si mysleli. <laughs> tak, Takže bych mohl být teď v role dvojího agenta a, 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 může se to video rychle, než to smažou. Přesně tak, to tam dáme. Nebo něco takového. Jo, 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 myslím, že to by se chytlo rychle, než to smažou. <laughs> a... Já, do, já, jsem se dokonce udělal i prezentaci PowerPointovou, škoda, že jsem ji sebou, <laughs> sebou nevzal na, na konspiraci kolem covidu. Ano. Protože uh, já si, si, já si jí mezi tím vybavím, už jsem mi trošku zarezla, ale ta moje fundamentální konspirační teorie je, že tady je něco, co nás tahá stěla. Mm -hmm. Jakýsi duch? Mimochodem, náboženství taky spadá pod konspirační teorie. Konspirační teorie ne, nemusí nutně znamenat, že to je špatně. Hmm. Konspirační teorie je jenom něco, co je konspirovaného, co je skry, že někdo tahá za, za nitky. Což... K konspirace. Konspirační tak. teorie, když že se na nás má, někdo dohod. má nějakou hypotézu, že se, něco, že se nás někdo dohodl. A, a, konspirace je... Samou sobě, prostě, že se někdo na něčem dohodl. Tak, tak, a jo. A... Takže a... tohle jsou to přece je jako, jo, náboženství, třeba Job, hmm. jo, tak tam byla konspirační teorie. Jedna z toho, proč se to Jobovi dělo, je, že se Bůh takhle domluvil jako se Satanem až že si tam někde sadili v nebi a on to teď jako musí, musí, takhle jako uh, prožít. A, a tuhle z tu konspirační teorii uh, je zajímavý, že žádný z těch jeho, jeho kamarádů nevytáh, jo, což je mnohem zajímavý. Nicméně ta moje konspirační teorie spočívá v tom, že člověk je neustále, že ho tahá něco, jeho duši něco neustále, že chce ven. Z nějakého důvodu nejsme spokojení v naší, tomu říká Alan Watts, v anglicky in the bag of our skin, jo, hmm. prostě v, tý, v tom pytli kůže, ve kterém, ve který, ve který, jak, jak? Mitsu. jako masový oblek. Tak, Mitsuit. jo, Mitsu, jo, tak ano, jo, v tom Mitsu tu hmm. někde tady jako bydlíme, tady nějaká ta duše, taky mimochodem zajímavý, když to dělám občas takové cvičení se studentama, říkám, ukažte na sebe a řekněte já, já mám hlad, udělej, já mám hlad. Každý ukáže na sebe, já no, hlad. No, jo, ano, tak nejsem. Jsem. Nikdo neřekne takhle. Hmm. Jako já mám hlad. A, já dokonce i když řekneš, já si myslím, tak, tak, tak na sebe člověk hmm. ukazuje někam do prostřed... prsou. Jo. Což si říkám, tak proč, za prvý, proč to děláte? A proč, za druhý... To je čakra a srdce. Že? Jo, a to já zase nevím. No, nevím. já ti <laughs> <Já> rád <vysvětlim. laughs> tak dáme to, dohromady. <laughs> <laughs> dáme to dohromady. A ty říká, tak, tak si teda představte, že tam opravdu jste. No, že teď tady máte nějaký periskop, který, který takhle kouká o 20 cm dál. A kde, promiň, můžu jenom, ti dotyskočím. Kde jsi slyšel tohle, co jsi teď řekl? Že to máš si... jako periskop? Nebo to te... jsem si vymyslel co co jsi vymyslel To no. jsi vymyslel. Já ti řeknu takový, jako krátce, takovou storku. Což neznamená, já jsem to nikdy neslyšel, mimochodem. Jo, takhle, ale to okay. být originální znamená, že zapomeneš, že jsi, jsi slyšel. To je možný. <laughs> ale tam je, já nevím, si jsi zrovna třeba tohle poslouchal, ale oni jsou prastarý takový uh, způsoby meditace. A ty, ty, ty se dostaneš do toho meditativního stavu, kde v podstatě jakoby přestanu ti chodit myšlenky jakoby do hlavy, ne, no, tam jsi jakoby v podstatě sám, žádný myšlenky, čistá hlava, takový, nevím, když jdeš fakt jako hluboko a je třeba večer, ideálně tři ráno nebo něco podobného, tak se ti prostě dostávají prostě stavy změněného vědomí. A když v tenhle ten moment uděláš ten takový ten rituální meditaci, která spočívá v tom, že si představíš, že z těch očí, ze kterých ty teď koukáš, což je jenom prodloužený nástroj mozku v podstatě pro získávání jedniček a nul, tak se přesuneš někam níž a nejdřív se přesuneš do hrdla, tam máš ten, uh, tu, tu čakru že toho, toho hlasu a, a jdeš níž a níž a dostaneš se třeba k srdci, že, sem do toho místa. A pak je meditace vyloženě, že jdeš k tomu srdci, a když dojdeš, pomyslně dojdeš k tomu srdci, tak tam ze zádu toho srdce, takhle z druhé strany je takový vír. Ty si představíš ten vír za tím srdcem a po chvíli, jako když seš fakt, jako se dostaneš, dostaneš, tak ho vidíš a ten vír tě vtáhne dovnitř. Já jsem na té meditaci, praco meditaci pracoval jako měsíce, abych se jako vůbec jako abych viděl vír a něco podobného. Ale jako by mohu ze své osobní zkušenosti potvrdit, že tam něco, co si je. A tohle to je právě to, co říkali, a tuším, že to byl nějaký indián v Mexiku nebo někdy něco takového, který o tom právě mluvil a, a říkal, potom seš tam v tom srdci a jako jenom takovým jako periskopem koukáš různě. Ne? A pak prostě to trénovali někde na dětech v Indii a řekli dětem, ať si zavázali jim oči a řekli jim, ať představte si, že koukáte rukou. A teď udělali tu meditaci a oni prostě přesunuli to vědomí do té ruky a teď koukali rukou a říkali, co tam kolem nich jako se děje. Jo? Nebo... Much to, learn, I have. To, je, to je jako velmi zajímavý téma. Právě mě zajímalo, jestli si něco podobného hmm. si někdy studoval. Ne, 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 ne já se k tomu, já si k tomu m, dopracovávám nějakým způsobem sám. Teď se mi dokonce podařilo ale o tom ještě hovořit nechci, ale mm. asi před měsícem se mi podařilo právě se zamyslet tak hluboko, až jsem byl na chviličku mimo, mimo čas mimo a prostor. Mm. A překvapuje mě, že tyhle praktiky se neujaly moc v křesťanství a přitom u těch modliteb si myslím, že když lidi dlouho trávili na modlitbách mm. a nějakým způsobem u toho dechali, ještě navíc byli v nějakým divným nebo v nějakým prostě nepřirozeným mm. na kolenou nebo, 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 nebo dlouho zavřenýma očima a třeba ještě byli deprivovaný světelně, světelně nebo, nebo, nebo jídlem, tak tak se opravdu dostali do těch vytržení ducha, o který konec konců hovoří i Bible. Jo. Mnohokrát tam se to o tom mluví, jak kdyby si lidi šli koupit dva rohlíky, jo. si Pavel řekne, já jsem byl vytržený do nebe, jo. na do sedmého, a tam jsem viděl tohle a tohle, a nezapomeňte koupit čtyři ponožky jo. na zdar. Jako. Jenom, jenom, já vím, že hodně čteš, já ti doporučím knížku, kterou doporučuji teď poslední době, Nej, byla označená mezi top 10 nejvlivnějších knížek podle, na, jako za minulý rok. Jmenuje se to Immortality Key. Je to, najdeš to na Amazonu, já to mám jako v Audible, poslouchám, poslouchám, jsem už asi teďko po druhý. A kde právě člověk, který 12 let psal tu knížku a studoval to, jaký měli nějaký psychedelika vliv na to, jak se vyvíjely náboženství po světě. To se mu bude líbit. To se mi bude strašně líbit. A... Tak já teda doporučení za doporučení, já zase znáš Alana Voce. No, A... no, no. dobrý, tak nic, takže já <laughs> se. Ten... Alana Voce zná. <laughs> <laughs> tohle, téma je mi velmi blízký. <laughs> jo, jak si asi pochopal. tak já to mám z něho podání. Yep. Já jsem vlastně tyhle ty věci začal, ani nevím, no, jak jsem se k ním dostal. Já jsem se většinou těch lidí vlastně objevil nějak tak jako náhodou. Hmm. Přes YouTube algoritmus. Přes uh, Alana Vod se jsem zrovna dostal doporučenýho, ale třeba Žižeka jsem se takhle objevil, nebo Jordana Petersna. Ah. To jsou všechno věci, které jsem si objevil takhle, uh, tak jakoby sám a nejdřív jsem se k tomu jako stavil úplně stejně jako ke konspiračním teoriím, protože člověk má přeci jenom jak si kriticky nad těmi věcma zamyslet, ale když si člověk vytáhne jak z toho Žižeka, tak z toho Petersna, což jsou oba polární opozity, řekněme. To, to, jsem jsem na... dobrý extrém, no. jako toho slavuje Žižeka, no. jako jsem ještě neprok jako... No, ne, samo Žižek jako na to prokouzání je těžké, to je, těžké, jako, těžké, to je těžké, opravdu, jako, ale je zase jako odměnou je je bláznivý svobodný uvažování. Já se totiž na toho Žižeka přišel, když jsem psal Ekonomii dobrá a zlá a byl jsem s Lukášem Tótem v Americe, v Chicagu, jsme to psali, tam jsme se taky vlastně, on i tím psaním se člověk dostane mh. do takového mírně meditativního stavu, mh. když já jsem si takhle do dneška to dělám, on to není úplně denník, ale občas si sednu a píšu si, srovnávám si myšlenky v hlavě mh. A po nějakém psaní se člověk dostane do takové hloubky. Automaticky tam prostě jako nemůžete psát dvě stránky o tom, co jste měli k obědu, ale mm. prostě dostanete se, i když začnete u toho blbýho obědu mm. s odpuštěním u toho břucha, tak se během několika stránek dostanete do hloubek, aniž by se o to člověk nějak snažil. Mm. No a pak najednou zjistíte, že když si čtu ty své staré denníky, tak je to vždycky začátk, začátek šílený boj s tím perem, že jsem se vlastně stěžoval, od 15. jsem si to takhle psal stěžoval na to, jak, jak mě, neposlouchají slova, jak se to blbě, bla, bla, bla. A skrz tady to najednou se člověk dostane do takového jako zvláštního, zvláštního, flow. No ale toho Žižeka jsme právě našli v Chicagu, kdy jsem, když mnou právě přišel Lukáš to, spoluautor té knížky, a říká, ale já jsem, myslím, že to tak nebylo, já jsem našel tady žižka a on má takovou jako metodicky, to dělá podobně jako ty, nebo jako my, že tak jako skáče od 5. přes 9. a chvíli povídá o Karkulce a Bogotovi a potom, potom o srovná Mástra Joda s Gandalfem a, a jakože to je jako legitimní a ještě do toho hodí pár čísel z HDP a, a já jsem byl hrozně příjemně překvapený, že on takhle jako žongluje podobným způsobem a od té doby jsem se za to přestal stydět. Protože já jsem se za tady to trošku styděl uh, a přišlo mi, že mi to, že mi to budou nejvíc vytýkat uh, za ekonomii dobrá zlá. Nakonec mi to nikdo nevytknul, ale k tomu Žižekovi jsem přišel tak, a mě to hrozně bavilo, ta, jeho, ta jeho, já doporučím asi vodně, něj, podle mě nejlíp je uh, Pervert's Guide to Cinema. Mm -hmm. A tam, on, a tam se ten jeho styl dá snést okay. a dává to smysl ještě navíc. Okay. A, a v té přednášce, kterou měl s nem, tu se viděl? To mi hrozně nelíbilo. Jo, tak, debata, ne? To bylo to... tak slabý, že se mi z toho chtěl kopat do zdi. On... Přitom tak zajímavý, no teda zajímavý, já jsem už na že jako fakt budeme teď debatovat komunismus Věděn. versus kapitalismus, jako ty <laughs> No ne, tenkrát mi to přišlo, že jako přece to, jako buď to závěr bude banální, anebo debilní, hmm. ale, ale, ta debata byla hrozně slabá a myslím, že myslím, že jako na to na výkonu Jordana Peterson to bylo velice vidět, že byl nervózní, že mu to hmm. jako tak nějak moc nešlo. Hmm. Ten Žižek se úplně jako svoje, jako <laughs> to není jako, to úplně jedno. Yes, you know, this is, jak to je, ideology pff, in its purest. <laughs> no. Ale přesto mám hrozně rád, protože si myslím, že ten z mála filozofů, kromě třeba Václava Havla, která, který, kterého tento náš středo a východu evropský region dal světu. Hmm. Jinak, jinak jsme nezasáhli. Jako. Slovensko. Slovensko. Slovensko, no, Slovensko, Slovensko no, Slovinsko. Slovinsko, no, Slovinsko. Slovinsko, no, Slovinsko. Okay. Já jsem se ano, chtěl nevím. zeptat teďka při čtení toho Aurelia, jak jsem se dostal vlastně k otázce, on to tam jako nějak definuje, definuje, ale proč máme filozofii? Já jsem tě představil jako praktického filozofa, protože mi to přišlo vtipný a někdo myslím, že ti tam píše i v té v předmluvě. Proč ji máme? No, protože věci nejsou zjevný, podle mě. A, to zjevení vyžaduje, vyžaduje, jak bych to řekl, jo, proč má filozofii? Protože, protože věci fungují v praxi, ale nefungují v teorii. my často říkáme, no jo, jasně, teoreticky to funguje, ale prakticky až příští rok, nebo já nevím, Netflix český, nebo já nevím, co plno tyhle z těch služeb, teoreticky fungují, ale prakticky to vlastně moc nefunguje. My bychom měli říkat pravý opak. Ono to prakticky funguje, jo, já vemu braille a oni fakt jako dobře spadnou, jo, a spadnou vždycky a spadnou přesně a praxi to funguje, ale v teorii, hmm. jako co se teď právě stalo, tak ten s odpuštěním se budem triviální hledat. jako pát jedných, mod, tak, tak to vlastně do dneška neví pořádně nikdo. Jo, my ty teorie, jak si na to máme, hmm. ale ty teorie jsou nekonzistentní. Hmm. Takže e, nemáme žádnou teorii všeho a dokud nejsme schopni vysvětlit všechno, tak nejsme schopni vysvětlit nic. Jo. Teorie, která to je 95% příčin, <laughs> je sice hezký nasázení, ale neznamená to, že jsme to pochopili. A není teorie všeho taková ta utopie nebo takový to nový náboženství? Jestli jako to vůbec je možný toho Já rozkážete. si myslím, že nový náboženství ve vědě je teorie multiverza hmm, a, to teori a teorie uh, simulace. Ok, jo, nový to náboženství. Je, je, to mi přijde jako, že to má ne. náboženský komponenty. Ta teorie všeho je přece jenom vědecká, vědecká uh, snaha, která by, jako, jako přece to není nic zase tak moc ambiciozního, aby to dávalo smysl. Jo? Mm, mm, mm. A teď si vem, kolik starostí máme, a zase to teď přeženu, snadně nikdo neveme za slovo, ale myslím to tak, že. Fyzika by měla být vohodně, to je přece nejbanálnější, nebo měl by být nejbanálnější obory. Tam se jedná. Měříš o, to, co vidíš. Jo. Měříš to, co vidíš, nemá to žádnou svobodnou vůli, nebo hmm. zdálo hmm. se, že to nemá žádnou svobodnou vůli. Je to konzistentní, je to konzistentní furt to padá stejně, hmm. jako nejsou tam žádné emoce, jako jeden elektron nenávidí druhej. Jo, hmm. Máš ty definovaný zákony. Máš prostě. tam ty definované zákony, akorát že to prostě nejde dát dohromady. O co hůř? Se bude dávat dohromady ekonomie, nebo sociologie nebo hmm. filozofie. Hmm. Jo, tak si představme, nebo já se občas představu při těch meditacích nebo úvahách, že ty struktury života jsou stejně podobné jako struktura e, volného pádu. Jo? Hmm. Že to, na první straně se to jeví jako, jako ten, ten jednoduchý vzoreček, který všichni umíme, hmm. ale na druhou stranu, proč a co tam to. Jednu hmotu tahá k ty druhý, jaká struna nebo jak, jak, jaká zákonitost, kdo ty elektrony naučil být všechny stejný, a kdo ty elektrony naučil lítat rychlostí světla ve váku. Hmm. Kde je ten zákon, který těm elektronům říká, že má nějakým způsobem rotovat kolem jádra. To, hele, jak se zdíval na, na teorii strun, vlastně, když, když tě jak poslouchám, protože já si pamatuju, že jsem pak četl nějaký článek o Feynmanovi, který to říkal, že to je úplně nějaká, nějaká bullshit, který prostě nemůže jako existovat a hrozně to odmítal. Teorie strun do dneška je a taková ex... jako hypotetická no. hodně, no. Ale tak to jsou teorie od tmavý hmotě taky, dlouho to takhle bylo, Einstein byl takhle dlouho, dlouho vnímán a Al, um, teorie, ale já nejsem, já nejsem, já, mě, ta, mě ta teorie strun pochopitelně hrozně bavila, protože, protože mě to hrozně připomínalo Tolkiena o mm. ten, ten Silmarillion, yes, yes. to že vlastně všechno je rozeznívaný, že to je vlastně vibrace mm. a hudba. A, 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 tak to mi to mi pochopit. Ale tam to spíš tu jakoby tu teorii jakoby pak všeho, že se to pak snažili jako dohromady dát, ale říká sám si jako říká, že to nějaká, že to zní, že to prostě neexistuje. No teda takhle, jako ta teorie strunová teorie zdála se být nejlepším kandidátem na Huh, teorie teori všeho, hm. že to spojí kvantovou mechaniku s, s Einsteinem. S Einsteinem Akorát po, já nevím, 20 letech, nebo jak dlouho se na tom pracuje, já, vím, tak, hrozně dlouho. No, strašně dlouho. Strašně tak dlouho. vlastně se jako z toho nic neurodilo. A naopak prostě tak. ty jiné části, nebo možná ty jiné úsilí ve směru třeba té temné hmoty, nebo já nevím, že ten Dark Matter a tý, Dark Energy, tak ty jako by měly nějaké výsledky. Že? Takže tam. Nevím, spousta, spousta fyziků bo teoretických fyziků se tomu v podstatě jako vysmívá, že to je takový jako mrtvý obor, že vlastně to nikdy nemělo to ovoce, který to slíbilo. Ale ono jakoby pak právě naopak, který máš jako občas lidi, který ti před těma 40 nebo 50 rokama říkal, že to je blbost, že to nemáš vůbec řešit, že je to téma, který je vůbec jako nebude zajímat. Ale stejně jsme jakoby, poslouchali ty lidi, kterým se tím jako zajímali, hmm. který do toho šli do toho oboru. Říkám si, jako proč vlastně, zase bavíme třeba o fyzice, ale proč třeba posloucháme, dejme tomu nějaký ekonomi, který jedou takhle nějaký slepě téma. A vlastně už tady tak nějak jako 40 let víme, že to asi třeba nebude dávat smysl. Vy jste ten Žižek, který asi se myslíš konkrétně? Ne, ne nemyslím třeba Žižka jako konkrétně, ale říkám si, jako, že, že, my jako lidi furt posloucháme lidi, kteří nám předtím říkali, že to bude jako dobrý, a až jim pak jim po nějaký době dojde, říkáte, že to bude fungovat. No, vždycky zdůraznil, že to je hypotéza pracovní, se kterou se, se, kterou se pracuje a že to, je, že to je pokus, ale... Že to je v tom abstraktu napsaný. Ž že to je v tom abstraktu, ano, přesně napsaný, ale my... my um, jako možná se ukáže, to třeba říká Brian Green, což je mimochodem strunovej takový stru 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 populizátor, protože toho znáte. No, um, že si představuje jednou, že se možná bude bavit s, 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 s mimozemskou civilizací, to já se bavím pravidelně každý no, pátek. No. <laughs> to je jako a, a, on se jich bude, se jich bude ptát, uh, hele, a jak jste se teda, jako po tom, co si vyměníme tance a ochutnáme jim chleba a ze solí a ukážeme jim Karlu v most, tak si čeká, že si sedneme někde takhle za podobným stolem. A řekne, tak, tak, jakou metodu, jako jakou metodu jste používali? My třeba používáme matematiku a teď jako ty, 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 ty se na sebe podívají a usmějí se, <laughs> no, to jsme taky zkoušeli. <laughs> to nás moc daleko nedotáhlo. Já jsem Nebo teďko... it only gets you this far. Chvíli to vypadá, že to je jako dobrý, ale nakonec to byla budička. No přitom je to braný, jakože to je taková ta tvrdá věc, že jo, ta matematika, že prostě já nevím, to je taký zprofanované, jedna plus jedna je dvě vlastně jako. A, a mně se právě hrozně líbilo, ty jsi teď nějaký rozhovor, nebo jsem to slyšel, Si říkal, že vlastně jako ta otázka toho, jestli matematika vůbec existuje. Můžeš jenom jako krátce, nemusíš o tom mluvit, já nevím, tři hodiny, já vím, že by se o tom určitě dalo. Víš, jak, jak to myslíš? Jak, jak je mat... velká debata o tom, jestli matematika vůbec existuje jakožto, jakožto věc. Hmm. A, a já se spíš kloním k těm, kteří tvrdí, že matematik... No teď to zrovna dostal syn za úkol, od ze školy. Matematika jako vědecký obor nám lže. Já jsem říkal, ty bude, tam asi čtyři chyby v té větě. Mi před, protože, že za prvý si nemyslím, že by matematika byla úspěšně považována za, za vědu protože matematika není verifikovatelná. to není, tam není žádný empirický um, pro, pro, protipol. Tam, ono... Promiň, tam ti do toho skočím. To je no. jako čas, protože jakoby to, co čekuje ten čas, je ten, to další hodiny de facto. Že jo? Takže to samý z matematiky. to, že potřebuš... to měřit čas, neznamená, že... Ne, existuje, jenom to měří něco jiného. Že mu rozumíme. My neměříme ne čas, mě, hodiny měří sami sebe. Že? Prostě tak, tak. přesně tak, tak. a to, a to samý z toho oboru, aby to vysvětlili. A ta matematika je ještě méně reálná než čas. Protože ta matematika ani jako nic nedělá. Jo? Ten čas aspoň plyne. Že? Na tom se nějakým způsobem shodneme, že, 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 že třeba umožňuje změnu. To si dokážeme představit. Když to matematika, matematika, člověk se řekne 1 plus 1 je 2 a tady mám před sebou čtyři postavičky, tak co na tom nefunguje? No třeba to znamínko plus. Že? No, to třeba neexistuje. No, prostě plus člověk m, těžko potkáte jedničku nebo dvojku, potkáte dvě jabka nebo něco takového, ne, ale ale ne dvojku a už vůbec ne rovná se. Jo, a už vůbec ne minus čtyři třeba, nebo jo, hmm. jako. A což je zajímavý, protože teď se dostaneme do tématu dluhu, jo? takže já když řeknu, že mám, <laughs> že mám minus to čtyři, vydělala, čtyři. Hezký, ne? můj minus čtyři ovce, tak nic takový jako minus čtyři, a mimochodem takový hezký vtip, většina čísel jsou iracionální, jo? Hmm. když hmm. jsou ty matematiky, tak ta racionalita matematiky je přiznaná v tom, že většina drtivá, nebo no, naprosto, nekonečně víc iracionálních čísel než, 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 racionálních. A už vůbec ne. Jo, tak třeba jako, v jakém smyslu existuje pí, je třeba ze, hezký se zeptat. Jo. Tak pí určitě existuje, protože to je prostě nějaký se vztah mezi, mezi obvodem kruhu a poloměrem nebo hmm. průměrem. Ale jako kde to pí, jako sedí, když my ani v roce 2021 de facto nevíme a zřejmě víme, že to asi dopočítat nikdy pořádně mm. nepůjde, takže, takže to pí vlastně jakoby není v žádném, my můžeme dělat jenom jakoby odhady nebo, mm. nebo blíž a blíž se dostávat k tomu, k tomu, k tomu číslu. Ale ono je ukončený, ne, myslím. Není. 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 Vidět, není, není, není. není. To, kdyby bylo pě ukončený, tak máme rozluštěný podle mě všechny krypto, kryptografie, ale, ale, můžeme to rychle vygooglovat, klidně, to je jo, zase levi, výhoda. Levi, Ale to, jestli teda je pi ukončený, tak to si dát pivo. <laughs> <laughs> ale je to možný. Dej tam, dej tam lavi do Google. Uh, tam... The pí... final digit of pi. Něco podobného. No, <laughs> asi. Mě přemýšlel to. Hele, to tady, takže ho hýnem v BI, BI. Jo. There no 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 final final There's no final digit. Duck. Okay. Hmm. And tak there jsme... is no pattern. No, je. Jo, takže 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 ne. to je prostě na naprosto random věc, která jde do nekolik. Třeba na to jaká je tady teplota, nemáme číslo. Hmm. Na to jak sem vysoké není číslo. Hmm. Na to, hm, jo, prostě to, jsou, to, jsou, to jsou, to jsou, věci, které jdou za... My ani nevíme, kolik má o, o Česká republika. A bychom to měřili hmm. do de detailu, tak zjistíme, že je nekonečný, protože když budeme objíždět kolem každého fraktálovitého kamínku. Ty jsi zkoukal na videa konspirační o fraktální matematice nebo něco podobného, No, to když je to klidně možný. Mě <laughs> to hrozně fascinuje, protože právě, ty, jak jsi zmiňoval ty, tu filozofii vlastně na začátku v té ekonomii, tak to člověk jako dnes a denně vidí vlastně na grafech nějaký price action že nějakých trzích. Že jo? Vstě vidí, jak se to pohybuje, nebo jak, ty, jak ta cena jakoby, já nevím, jde nahoru, jak to najednou spadne a teď vidí, nebo člověk, když se jako na tím zamyslí, tak vlastně vidí, proč se to stane. Prostě ta, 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 to chování těch lidí je pořád stejný. Furt se to opakuje to no, samý dokola. Spětně. No jako zpětně to vidí, <laughs> ano. A ale dopředu to právě nejde. No ale jako dopředu, ono to taky jde. Jako mně to v celku funguje, jako ty moje strategie, které jsou na tomhle to založené. Protože vidím, že prostě, já nevím, v pátek si lidi nakoupí nějakou akci, jako vyženou to je, o, o, tři, nevím, o tři body veš, a, a v pondělí najednou je tam nějaký gap down, a, a, prostě ty lidi nutně to začne vyhazovat z těch jich, jako hodí jim to stop lossy nebo něco. A prostě vidíš tu, tu ne, a, nebo se lidi prostě začnou bát a začnou to prodávat. Prostě v pátek to koupí, v pondělí ráno se proberou a vidí, hele, minus 5%, no to je v prdeli, že? tak to, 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 Všichni se takhle chovají. No a nedokáže to predikovat. Nedokáže říct, že výprodej dojde v pondělí. To ne. To, ne. To je na těch taxových kteří zajímavý, že tam vlastně, jak se tomu říká, bull a bear, medvěd nebo, nebo bík, tak to si můžeš před každým útokem, před každou trans akcí, si můžeš jako vyzkoušet, na no, co hmm. má člověk jako doslova koule, jestli jako bude bík a nakoupí, nebo se jestli spíš jako prodá, no nicméně nebo bude na těch, hodlovat, že... Na těch akciových trzích konkrétně... <laughs> no, to mu říká hodlovat. No. <laughs> na, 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 těch akciových trzích konkrétně vidíš prostě třeba primarket, nějaký, nějakou situaci, co se děje jako by předtím, než se otevře trh a můžeš na to nějakým způsobem reagovat. Takže když to v primarketu, nevím, klesne a uděláš tam ten gap, tak, tak, prostě podle toho, čím to je, na čím to je založený, tak ty můžeš jako v celku přesně a ta pravděpodobnost tam je hrozně vysoká, jo, to je prostě 90%. Že buď se ten gap zavře, anebo když to fakt vyhnaný nějakou špatnou zprávou nebo naopak dobrou, tak ten gap může prostě vlítnout. No, právě. A to je jakoby jedno, uzavře, nebo jedno, a to no. druhý. A to, tak toto posoudíš konkrétně, že vidíš, Podíváš se do zpráv a řekneš, že to není pravda, protože pak se podíváš jak třeba na zprávy a tam bylo, já pamatuju, minulý rok, bylo, že Tesla nemůže vyrábět auta asi na příští měsíc nebo něco, jak proběhla prostě takováhle zpráva a ta akce vylítla asi o 12% nahoru ten den. Jenom tu kvůli tomu, že nemůže vyrábět auta. To přece není pravda. Říkám, že to funguje vždycky. Vždycky, tam, vždycky <laughs> je tam těch toho. 10%, kdy to nefunguje. Ale jako by tam jde o to, že, že jako, když, si, když, si, když, ty se nastavíš, já nevím, tohle je prostě jako úplně konkrétní věc, jo. Ale podle mě, to, to, jsou mimochodem jako spíš tradování než investování, jo. ale to, co občas jako udělám. Ale, ale to jsou, ta, ta strategie je založená na tom, že ty se postavíš do role toho kasína a, a, ty si nastavíš ty, ty, ty risk to reward pro, pro, sebe. Takže tam jde jenom o to, že tu hru hraješ a je ti v celku jedno, jestli vyhraješ čtyřikrát z deseti, anebo pětkrát z deseti, ale furt budeš plusu. No když dokážeš se postavit do role kosnina a když dokážeš odhadnout protichůdný sásky, mm -hmm. tak pak jo. Ale to právě, že, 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 že ty věci, teda takhle, jestli se někomu podaří najít tu, tu, tu stříbrnou kulku mm -hmm. na, na kapitálových trhy, tak je konec kapitálových trhů. A momentě, kdy zjistíme, mm -hmm. že je tam nějaká rovnice... V momentě, kdy budeme vědět, že nejrychlejším koněm je, já nevím co, tak nemá cenu sázet. Je to vlastně jako na dostizích, kdy na začátku… – promiňte, v dostizích a sázkách na poli. – Tak na poli přesně. Tak člověk, že tam prostě nějaká… Ty trhy žijou kvůli tomu, že tam není žádná… Jako kdyby tam byla nějaká rovnice, tak ji zadoptují všichni a tím pádem už… – To Promiň, to Končí mě... spekulace, no. Přesně tak. A teďka navážu, to mi přijde jakoby, jakoby jak teorie ekonomických cyklů. Stejně nikdy nevíme, v jaké fázi toho ekonomického cyklu jsme, ne? My neumíme moc dobře predikovat ty nejzajímavější body, což jsou body zvratu. Aha. A my umíme prodlužovat trendy. Hmm. A teď na to jsou, jsou různé jako modely a různé teorie, ale zatím to furt podle mě čeká na Nobelovu cenu. Takže si někoho z posluchačů napadne, proč se ekonomika chová tak, jak se chová. Máme <laughs> na to tisíc a jednu teorii od skvrn na slunci až po uh, s, opravdu složitý ekonometrický uh, modelování No a i centrální banky ty HDP pak opravdu zpětně. A, hmm. um, nikomu je to je to prostě je to je to je to je to je to záhada. Na kterou se musíme připravit v tom smyslu, že po, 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 po růstu bude následovat propad, stejně tak, jak to hmm. často bývá i u těch hmm. akcí, nebo u umění, u, u nebo u, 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 u krypta hodně taky. A tak to je mě, Ale nebudeme jí jako, nikdy přesně. Jako v politice, nebo úplně ve všem, že vlastně ta situace, občas je prostě celá, celá, celá ta nějaký, já nevím, tam ta, to a myšlenkový pochody všech těch lidí, nějaký skupiny, nějaký množiny, tak se vychýlí hodně doprava a počas se to prostě znamená, že se to potom vychýlí hodně doleva a pak se to jako furt střídá. Taková dialektika. Dialektika. No, to je, jo. Hegel byl proslulý tím, že dějiny právě vnímal jako dialektický kivadlový vychylování tezí a antitezí hmm. a potom přijde syn, syn, syntéze. <laughs> Téze, -téze. A tak nevím, jak to bude vypadat po této tý krizi, nebo jestli můžeme tomuhle říkat krize nějaká, kterou prožíváme teďka. Krize to určitě je. Zajímavé je, že neskolabovala ekonomika, což jako hodně často dostávám to dotaz, tak, tak co, co ta skolabovaná ekonomika, jako no, kopku podivu. Já nevím, chyběly vám někdy banány ráno na stole, nebo rohlíky, hmm. nebo, nebo, nebo nebo ropa je spíš divný, že ta ekonomika neskolabovala, že byť se snažíme, jsme se snažili a neustále se snažíme zavřít úplně všechno, co jde, tak ta ekonomika jakoby, žije vlastním životem. Jo. A přemýšlel jsi nad tím proč to tak je? Protože ta ekonomika už je takovým, způ... za prvý ten virus má zvláštní vlastnost, že nepostihuje obchod, ale, ale lidi. Hmm. To znamená, jako vlastně pohyb, pohyb zboží a služeb a, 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 a e, kapitálu, peněz, hmm možný je. Jediný, co se, co se, pardon. Jediný, co se nesmí, je pohyb osob. Jo, vlastně v Evropské unii máme čtyři svobody, jsou to všechno svobody pohybu. A teď vlastně u, u svobody pohybu lidí, to znamená těkání. Jo, je to vlastně hrozně důležitý, třeba tohle to filozoficky rozebrat. Jo. Ty čtyři svobody, o kterých ví všichni, malí děti na základce, že je na tom postavená Evropská unie. Takže se třeba zamyslet na tě, že jsou to svobody pohybu. Hmm. Jo, že ten pohyb je něco, co všechny tyhle čtyři kategorie vyžadují. A tedy, když se zakázal pohyb osob, tak ten, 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 ta mašina, ta mašinerie funguje dál. Takže z našeho hrubého domácího produktu se stal jemný domácí produkt, protože se ho furt jako vyrábíme doma jako domácí limonádu. My prostě hmm. jsme schopní držet Téměř 95 HDP z roku 2019 jsme byli schopni udržet i v roku 2020. Hmm. Že nám spadnul HDP o 5,6 byl sice rekordní propad, takhle v, až na výjimku počátku 90. let, kdy jsme ty čísla neměli moc důvěryhodný. Tak se sice propadlo 5,6% HDP, ale to zároveň znamená, že z 94,4% fungoval. Hmm. Což je vlastně neskutečný. Jo. Hmm. Nebo je to hezky vidět možná konkrétně na, na, na bance. Jo. Takže v bance ten nikdo moc není, tam je tam jako málo, kdo tam, tam chodí. A když říkám ze srandy, že tam člověk musí chodit s, s fláborkama a, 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 s, a s křídem a, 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 a s buzolou a že tam stromy skoro prorůstají už jako vnitřní okna. Ale jako bankovnictví funguje dál? Jo, jo, prostě ne, nebyly omezený a banky nebankrotují, služby bankovní hmm. nebyly omezený. Nemusel um, se stát o bankomatu, aby se vybral peníze? Tak, jo. Takže, hmm. takže, takže, takže ta ekonomika se spíš podobá bankovnictví než než, než výrobě aut. I v České republice. Jo? Hmm. Ten těžký no, průmysl vůbec dělá, dělá nedominantní část naší ekonomiky. Hmm. No a No, a um, díky internetu si myslím, že ta ekonomika fun může fungovat tak, jak funguje. Se svým synem se občas jako špekulujeme nad tím, jestli, když už se to teda jmenuje vir, tak jestli by ten vir, kdyby byl počítačový a kdyby byl tak účinný, že by zakázal pohyb dat, hmm. jinými slovy, skolaboval by internet. Místo teda pohybu osob by se nesměly hýbat data tak co by z toho mělo vlastně větší dopad na naší civilizaci a s mým 14 letem, synem se shodujeme v tom, že možná o hodně větší tragédie ekonomická, ale i možná na lidských životech by bylo, kdyby skolabovala naše, naše neurální síť, jo? kdyby se ten mozek vzali a dostali jsme ho po celém světě a to kdyby skolabovalo, tak se fakt obávám, že by to mělo větší dopady i na lidských ztrátách, teda na ztrátách na lidských životech, ale nejsem si pochopitelně úplně jistý, tady to jsem nedělají pokusy, ale kdyby takhle odešla elektrika, kdyby se třeba najednou z ničeho nic elektroni řekli, že na to kašlou hmm. a že se nebudou jako hejbat, i když, hmm. i když, jako by měli, což se taky mimochodem může stát, jo? jednoho dne prostě elektroni řeknou, ne, yes. prostě ne. Uh, no tak to by určitě došlo k mnohem hmm. větším výpadkům života. A nebo když už jsme teda u těch hrátek ze slovy a srovnávání koronaviru s ostatními lingvistit nebo jazykově podobnými entitami, tak nejen teda ten virus, ale ještě korona je tam zajímavá, protože mm. teď už se mi to nedělá. Na začátku, když jsem slyšel slovo korona, tak jsem mi vždycky vyboval coronal mass ejection yeah. ze slunce. Česky se tomu říká uh, To ani nevím, co se říká česky. Uh, no. Koruná... Ani nevím, co myslíš teda. Občas ne. se od slunce odtrhne kus korunál, koruny. Jo, masy ha, no. A v, prů, v podobě plazmy to letí vesmírem. Naštěstí teda nikoli v rychlosti světla, ale nějakou normální rychlostí. Normálnější. A když se to trefí do země, tak to tady spálí všechno, co spálit jde. Stalo se to, aby to nevypadalo jako plání strašení, tak už se to stalo v roce 1850. Si, takhle nějak. Hmm. A spálilo to tenkrát telegraf a pár fyzikům trafa doma, co si jako hráli někde. Ale jinak <laughs> si toho nevšim, protože Jezje. teda na celou, na, na částí země byla polární, polární zář. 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 To bylo jako jediný, čím, čím si toho našinec všimnul, A jinak se nic nedělo, protože Aha. se elektrika tenkrát mu musím... Kdyby se to samý stalo teď, tak nám to spálí veškerý, veškerý obvody a co člověk nebude mít schovaný v autě jako faradejové kleci, tak, hmm. tak, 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 tak to se spálí. A upozorňuji, že mobil je na nic bez mobilní sítě a mobilní síť do auta nedáte. Že? A ve finále všechno, i elektřín, že jo? Všechno všechno, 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 se představím tak, že se prostě předávkují elektrony v měděný trubce. Ale tak jako druhá věc, jestli by to vůbec prošlo těma satelitama, co létají na naší zemí. No ty by, ty by se taky, ty by to by prošlo velice jednoduše. Ty, by, ty by odešly jako první a, a, a když po oběžní dráze by lítali dál, ale nebyl by funkční. No, tak to by mělo hodně větší dopad na, na, na naši civilizaci. Paradoxně než biologický vir. Hmm. Takže jeden vir by zasáhnul internet, druhý korona, událost by zasáhla elektriku, hmm. a třetí je, že tedy vir který je tak starý jako život sám, zasáhne lidstvo. No a vypadá to, že, že bychom si mohli, museli vybrat z těch tří krizí, tak by nakonec skutečně paradoxně vlastně nejlíp vychází ta, ta biologická, protože myslím si, že, znova, že možná větší ztráty na životech byly, kdyby nám kolabovaly ty hmm. první dvě. Nový božstva. Jo, ta elektrika je několik, ne, několik století starý božstvo. Hmm. No pozor, konspirační byste, teorie, no. egyptský pyramidy, balpaterky. Vždycky zapomínáme. Ještě... Back batteries. Jo, jo, jo. jo, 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 jo. No. Jako to mimozemštění, že jo, samozřejmě zapomínáme úplně kompletně. Zapomínáme na své dějiny. Jo. <laughs> už jsme, to, už, už, už jsme, no. Tak na zdraví. <laughs> mě baví i třeba to, tohle to čtení, enuma Eliš. Jsou věci, které čtu, a to je nesrozumitelný, ale ty konspirační teorie mě třeba pomáhají si to představit v trošku bližší terminologii než ta vzdálená Sumerská. Hmm. Takže um, populární čtení Enuma Eliše je, že se jednalo o, o mimozemskou civilizaci, která nás tady jako rozdělávala. Anunaky, Anunaky, přesně tak. Ono hmm. je to i v, v knize Jubil Book of Jubilees anu. a tak dále a tak dále. No a ono to dává, mě to třeba jako dávalo ekonomické smysl, protože podle těch z cestných teorií, hmm. um, si nás ty Ma marťani a Lomeno bohové, pořídili proto, abychom místo nich pracovali. Hmm. A tady už hmm. se mi zapojuje moje, moje ekonomie a najednou vím, že smysl života je pracovat hmm. pro tyhle pranárody. No a pak do toho přijde Genesis, která řekne, ne, smysl života je odpočívat. Hmm. Jo, takže, takže to židovské náboženství s tím Genesis muselo působit v tom sumersko-egyptském kontextu, jako satanismus, hmm. protože oni měli smyslem života něco prostě dělat. Pyramidy, zikuraty, to je jedno, prostě něco dělej, protože prostě Bůh po tobě, seš tady o to, aby si pracoval místo Bohu A pokud k tobě bozi nemluví přímo, jakože k tobě bozi přímo nemluví, tak mluví k faranovi a ten ti říká, že máš stavět pyramidy, tak budeš stavět pyramidy. A to je tvoje svaté poslání. Hmm. No a pak najednou přijdou ty. Genesis a najednou stvoření. Není boj a není to, není to že, jako, že by so, ty bohové byli spocený a unavený a byly z toho ze, zla, ze, ze, pardon, ze, ze zlámanýma nebo usekanýma končetinama, tak jako je to třeba v Enuma Eliš hmm. nebo v těch babylonských nebo v řeckých mítech. A najednou je tam Bůh, který řekne, aby bylo světlo jenom jako básníci, takže v Genesis najednou to stvoření básní, jo? prostě Bůh řekne tohle a tamto, a je všechno rýmuje, ty to mají, matematicky to máme mimochodem hrozně hezký hmm. smysl, ten Bůh v té Genesis tvoří jenom třikrát, pak, jenom, pak už jenom rozděluje, jo? takže rozdělí, pojmenuje. Vytvoří, rozdělí, pojmenuje. Vytvoří, rozdělí a najednou pojmenuje člověk. Hmm. Jo, a tyhle ty věci Adam pojmenovává zvířata, jo? to je jako když prostě, já nevím, když vymyslím teorii, tak si ji můžu pojmenovat. Když objevím planetu, tak ponese moje jméno. A když namaluju obraz, tak když řeknu, že se to bude jmenovat sedm pampelišek a trpaslík, tak se to bude jmenovat sedm pampelišek a trpaslík. A když někdo přijde, se to bude jmenovat jinak, tak jako, jako ne, tak jako, takhle, takhle to nefunguje. No, jak s oblivou říká můj syn, tati, takhle to nefunguje. Jo Takže teprve vlastně ve srovnání s těmi je, kontextuálními náboženstvími těch pronárodů, kdy smyslem člověka bylo pracovat, a najednou do toho vlítne ten, ten, ten hebrejský způsob myšlení, kde smyslem všeho najednou z nějakého vláštního důvodu je, je šábes. Mm -hmm. A tady je třeba hezky je ta ideologie té matematiky, to je další takový moje mentální cvičení. Zkuste si představit svůj život bez rytmu týdne. Mm -hmm. no, to znamená, že nejsou žádný pondělky, žádný úterky, jeden, jedna, ve kterém jste se narodil Zase? a teď je, tak, já nevím kolik, tisícátej, desetisícátej den a zítra bude... Plus jedna. Plus jedna. Teď si de facto popsal život. <laughs> jo, ale všimnej si, že všechny pondělky tvýho života jsou psi, jestli jim způsobuje podobný. A pondělky a pátky, <clears throat> předpokládám, že jo, páteční večery, ve srovnání s pondělníma večerama, mají v sobě něco společného, ale ta struktura je umělá. Hmm. Ve skutečnosti žádný týden neexistuje. neexistuje. A zároveň je to rytmus, kterým, který, jako na dnešním dni není nic, úterovatějšího, než na středě středovatějšího. Jo? Prostě, <laughs> tako, a přesto každý cítí, když je neděle, tak je to taky trochu divný. Nedělní obědy jsou vždycky prostě divný. A pondělní, pondělí rána <laughs> mají... co maj... máš kýdlo v neděli? Ty. Nevím, mě ty nedělní obědy vždycky jako štvaly. Mně to přišlo taky hrozně škrobený a, divný, když to sobotní obědy. Jsou prostě poznat na, hony daleko, jak vypadá sobotní oběd a jak je vypadá... Sobota je casual a, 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 neděle, a neděle je to s babičkama formal. a dědečkama a, a nějaký téma, který, který nemá být zapomenuto. <laughs> a, uh, jo, a je to vlastně taky zároveň nejstarší rytmus, umělý rytmus lidstva, když nebudu počítat střídání ročních období dne a noci nebo měsíční cyklus 28 dnů tak um, ten tak týden um, je nejstarší umělý rytmus světa, podle kterého tancuje celý svět. Hmm. A proč je to důležitý, je, že já mám takový podezření, který mě teď potvrdilo pár vynikajících teologů, se kterými to řeším, že jak ostatní národy obsazovali prostor, tak židi obsazovali čas. Hmm. Oni vlastně tím svým týdnem, já jsem ho představuji jako, že se tenkrát bojoval software Microsoftu s, já nevím co, s Applem nebo s Androidem, a že oni trvali na tom, že prostě sedm je to správné číslo, a ne šest, a ne deset. Oni ty pokusy s těma týdnama byly taky různý. Ale teď se vlastně vemte, že se nám podařilo jako téhle planetě docílit schody nad časovými jednotkama, kde všude na světě mm. hodina trvá stejnou hodinu jako v New Yorku. Mm. E, Kdežto někde se používají metry, někde stopy, na váhu to máme taky tak, někde se váží na kila, někde na libry. Vlastně? a nejsem, nebo jako podle mě moje nabíječka na telefon nebude fungovat s tvojí, mm, ani mm, s tvojí, ani s tvojí, mm. jo, a to je rok 2021, jo, furt nejsme schopni udělat jednu, já nemluvím o zásuvkách elektrických, někde je okay. 220, někde to má jiný podobu a tak dále, prostě nejsme schopni se jako lidstvo koordinovat mm. na tak jednoduchých věcech, jako je prostor, hmotnost, nebo, nebo dráty. Ale na čase nejiluzornější ze všech těch veličin, prostě všude trvá jeden sedm dní, všude má hodina 60 minut, všude má minuta 60, 100 sekund a tisíc a, a, a milisekund a tak dále. To jsou mimochodem posvátní čísla. No, protože když jsme teda u toho, jestliže to baví, tak ono, je tam všechno. Tam je šestková soustava, je to tak? Hmm. sedmičková soustava, která je teda divná, protože sedmičková soustava moc jako nefunguje, nicméně týden zrovna máme sedmičková a pak je tam desítková soustava. Hmm. No. Takže ta šestková nebo ta tuctová soustava to je v hodinách, desítková je ve vteřinách, a sedmičková je v počtu dnů v týdnu. Mimochodem, tam v těch prvních civilizacích, tam někde, já nevím, v Mezopotámii nebo kde to bylo, no. tak uh, oni vlastně tyhle všechny věci de facto jako položili jim základ. Hmm. A mimochodem, jejich rok trval 360 dní. A důvod, proč dneska je 365 a něco, že jo? A čtvrt, tak je, protože oni říkali, že ty Anunnaki, který údajně podle té konspirační teorie byly na nějaké té planetě X. Která, no, planeta, ano, která možná opravdu která existuje. Možná ve, je, možná existuje, možná existuje, existuje. Tak což ještě nikdo neví, že jo? A která se každých možná nevím, 10 tisíc Koli let jednou... Projde krupěr mým pásem Cresně. a nabere pár asteroidů na sebe a zhmotní. Přesně tak a ty Anunáky nás navštíví, podívají se na nás, zjistí, že jako jestli jsme furt tady, ještě jsme se ne nevybouchli nebo něco a zase odletí, ale... Ale že tato ta planeta tím, jak tím prolitávala, tak změnila tu dráhu Země, takže dneska je to 365 dní a už to není klasický kruh, ale je to prostě plus něco. Uh, jo. jo, víš, co myslím, jako je jo, stupeň. Jo, jo. Ale mimochodem, ta, vůbec ta matematika, to ty kružnice, těch úhlů, to je prostě něco fascinujícího. 3, 6 a 9, je, jakým způsobem se ty čísla opakují, nebo e, jakým způsobem se s těma číslama dá pracovat, to je prostě úplně to je absurdní. A mimochodem, úplně stejně absurdní je to, že, že, že měsíc je zrovna v perfektní vzdálenosti mezi náma a, a Sluncem, že, za, že, jas, že jas, ho celý jas, zakryje jas. naprosto perfektně. Jo, Ty čísla mimochodem průměra. Průměr. Ne, ne, ne. Absolutně. <laughs> průměr... Průměr slunce má stejný ratio k vůči vzdálenosti vůči průměru měsíce vůči zem, vzdálenosti k zemi. To je prostě úplně, to jsou neuvěřitelné e, náhody. No, to, to si myslím, že to je To se neexistuje, to je to, tak, no, je, to, no, to je Matrix. No, no. Jako. Stejně tak, jako když je mrak, tak to vypadá jako, že ten, ten, ten kužel toho světla, hmm. to si někdy všimněte, vypadá ano. tak, když jako si spojíte, tak to slunce by mělo být někde zhruba pár kilometrů nad, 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 nad zemí, nad zemí a přitom nám všichni tvrdí, že je o hodně dál. Truman Show. Tak. <laughs> no a ten Truman Show to se vlastně jakoby uh, zhmotňuje v tom, v tom youtuberství dnešním. Jo. Dneska si myslím, že já jsem jako malý, když už jsme u toho, no no. měl pocit, že je o mě furt točený film a můj jediný imperativ hmm. bylo, aby se divák ne ne nenudil. Takže moje životní krédo, který do dneška vlastně držím, je když mám nějaké dvě cesty, tak si vyberu tu zajímavější nebo tu, na který jsem ještě nebyl. To tě napadlo už, jako, když byl malý? Jsem jako malý, si myslel, nebo jsem se hrál takovou hru, že se furt točí film o, o, o malinkým Tomášovi a ten musel e, jako dělat zajímavý pro toho vnějšího pozorovatele e, činy, tak aby z těch činů byl příběh. A proto to herectví, jo? To si myslím, že to herectví, no. Je to možný, že, že, že jsem... A pak, když jsem měl Truman Show, tak jsem si říkal, no to nebudu nikomu říkat. Ale já, jsem, ale já jsem, si to takhle představoval už dlouho. a zjistil jsem, že to... Já jsem myslel, že to mají takhle všichni. A zjistil jsem, že to takhle... Mnoho já, já to teda cítím stejně, jo. ale jako my jsme s Tomášem na herci, že s Lavinem taky. Takže jako my ti nemůžeme nic prozradit, Ale jsem Marťaní, který... <laughs> Anunaki. Ano, ano, ale my, ano, my nemáme za tolik času dneska, ale já mám tady takovou jako otázku. Mě bylo před, před pár dníma 30. Gratuluj. A říkám, děkuju, a říkám si, jako, že dokážu tak nějak jako pochopit, co se dělo prostě v posledních 30 letech. Mě nebo minimálně chápu, jako, kam jsme šli jako v těch 30 letech. Ty často mluvíš o té budoucnosti. Jak bude vypadat mých jako příštích 30 let? A zároveň, pro mě doplňující otázka, viděl jsi Idiokrasy? Ten film? Tak to je jenom spoiler alert, je to film o tom, že... Tak to jo. Je to týpek, který se... <laughs> Nechceš. Ne. Pak se to napíšeš, jo? Tak, že jsem ne? Idiokrasy. A je to a, jenom... A je to starý? Kol... Ale Myslím, 20, že 2006 a 2006, tak to v Češtině je to absurdistán. Absurdistán se to no, no. A je to jenom o tom, jakoby, že ta inteligence lidí nejde jakoby kupřet, ale jde naopak jako naspět vzhledem k těm technologiím, které máme. Myslím, že tě to bude bavit. Jo, rád a teď, se na to podívám. A teď jako, dejme tomu, já jsem teďka někde v nějakém, tom prostředku, nějaký tý, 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 nevím, přímce a říkám si, jako, bude, to, bude to lepší, anebo to bude horší? V příštích 30 let. Míříme k tomu ráji nebo k tomu absurdistánu? No. Znáš uh, seriál Black Mirror? No, tak uh, to, co dneska žijeme, je Black Mirror pro někoho, kdo žil před 50 lety. Jo, takhle. Jo, my ne, jako, já, já si vždycky já mám komenskýho. Mm -hmm. jo, takže já mám takového svého parťáka z minulosti, komenský a další mentální cvičení. Co by si takový komenský řekl, kdyby se najednou teleportoval do našeho věku? Žádný koně, žádný smích dětí, necítíš vůni chleba, ať se rozkrájíš, jak se rozkrájíš. Hmm. Zase tam vymizely spocený chlapy, což mě vůbec nevadí a to by taky ne, ale Komenskýmu by to hrozně vadilo a musel by si říct, že počkej, jak jakože mluvíš s mámou, když mluvíš s tímhle zní to jako tvoje máma, chová se tako to jako tvoje máma, směje se to jako tvoje máma, má to stejné argumenty jako tvoje máma, ale nemluvíš se svojí mámou, ty mluvíš s tímhle, my prostě mluvím a no to je jedno, prostě m, už dnešní doma je neskutečně absurdní pro někoho, kdo žil před 30 lety třeba. No. Takže jestli si chceš představit, no takhle to je můj trik na to, který učím teda jak svý studenty, tak, tak manažery a manažerky na kreativním myšlení je, že si nabereš minulost, jak to vypadalo v minulosti, dáš si popis současnosti a zkusíš to protáhnout do budoucnosti. A jestli si s tím vyhrát, tak ještě nezapomeň na exponenciálu. Jo. Takže, takže jo, ano, ne, ne, mind, not mind the gap, ale mind the exponential, protože to je opravdu jako t, um, hrozně zvláštní zvíře. Takže, vem si to, co se změnilo od prvních vzpomínek, které na život máš, řekněme, v pěti letech nebo. Jo, jak se komunikovalo, jak se pracovalo, jak se studovalo, jak se chodilo s holkama, jak se, já nevím, to, natáčeli filmy, cokoliv, vem si jakýkoliv, tak jak se dělalo víno, jak se dělalo pivo. Možná u toho piva se toho tolik moc nezměnilo. U vína hrozně moc. A možná u piva taky, to mě určitě nějaký pivař, pivař opraví. Tak si vem tu změnu za těch posledních 25 let. Vynásobí třema kvůli té exponenciále, odhaduju plus minus. A takhle to bude vypadat za 25 let. No, takže pracovní trendy, já sleduju, co se stalo během 30 let, jak se předtím jako od pásů k, k, k kancelářím a teď z kanceláří do domovů a tak, jak, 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 jak ještě napnout svoji fantazii. A já necetím, že to tak bude, ale že to tak může být. Takže já chci věřit, co to možná nejšir, nejširší uh, udělený z těch možností, abych sem se trefil někde mezi to. To je hezký slovo anglicky, jako to have an opinion, jako když, to have a view. A to, aby člověk měl názor, tak musí mít zejména rozhled. Protože jako myslet si jednu věc, protože nic jiného člověk nezná, není názor. To je prostě... To seš, to seš co? Jo, já myslím, že to seš mys. to jsi prostě mys. Ale my potřebujeme vědět, že to může skončit jako, š... jako, peklo. Že to může skončit jako peklo na zemi, anebo že to může skončit jako ráj na zemi. A tady ten ten Janus, dvoj, dvojí, dvojí tvář pokroku, ehm je vždycky nutný uvažovat. Jo. Takže tam, když to teď hodně, jenom jako takovou demonstraci, urychlím to, co se, jak bude se vypadat za 30 let, tak si myslím, že hodně podobně tomu, co máme teď během té karantény, že ta karanténa nám trošku jako importovala budoucnost do současnosti hmm. dřív, než jsme na to byli připravení. Ale kdybychom na něco takového byli připravení tak a zařídili se kolem toho a dokázali se manažovat sami třeba, tak ta práce... Jo, no, tak, tak, tak hele, nejvíš, je, když člověk neví, jestli je v práci, anebo v té práci není. Já třeba teď nevím, jestli jsem v práci, jestli pracuju, nebo jestli se bavím. Ještě to české slovo bavím je hezký v tom, že to má dvoj smysl, jako bavit, jako mluvit se a bavit, jako užívat si. Takže si myslím, že ta budoucnost bude čím dál tím víc bavení v obou slova smyslu. Ke, abych se tady pomohl nějakou autoritou, tak Keynes uh, si taky takhle zaspekuloval, a netrefil se, protože to neskutečně pod, podcenil vlastně. Ale v jistém slova smyslu přecenil. V roce 2030 napsal esej o tom, jak to bude vypadat za 100 let. Jmenuji, Promiň, zpátky, 1930. No, jo, pardon, 1930, okay. jak to bude vypadat. Takže jsme už blízko, 9 no, no, no. let odtad. A jak to, jak to popsal? Jmenuje se to Economic Possibilities for Our Grandchildren, což byla původně přednáška ekonomické možnosti pro naše vnoučata. A tam úplně věští, a on vůbec nevěděl o technologické změně, jenom počítal s tím, jak bohatne svět. A on říkal, když si to prodloužím a dělám, co dělám, tak mi tady vychází, že ne my, ani naše děti, ale naše vnoučata už zhruba za sto let se dožijí situace, kdy se člověk zbaví ekonomický, ne, teda, kdy vyřeší ekonomický problém. Jinými slovy, kdy se nebude muset zabývat břichem. To znamená teorie všeho znamená, že budeme mít ekonomii vyřešenou a budeme se moct zabývat třeba teorií všeho, nebo etikou, nebo filozofii, nebo out-of-body experience, nebo prostě tím, čím se lidi mají, lidi nemají se zabývat tím, jak nacpat co možná nejvíc vepřového do, do, do střívka. No, to nás kdysi bavilo, teď už to umíme a teď to předáme strojům a my pojďme dělat to, co dělal Platón a co, co, co považoval, co jsme vždycky považovali za extrémní luxus. A to totiž jak si bavit se, bavit se uměním, vztahama, filozofií, etikou, dobrem, poznáním, objevovat vesmír. Tohle to je to, co člověk objevová, objevovat Boha, ptát se. A tohle dneska už může dělat i prodavačka v obchodě. Už jak si nemusí trávit 99% svého času tím, aby neumřela hlady, nebo aby jí někdo nezabil, nebo ji nezabil děti. A tohle je práce nás, ekonomů. Já si nemyslím, že je potřeba jak si vytvářet úplně blahobytnou společnost, ale takovou společnost, já se to pracovně nazývám takhle. Já jsem spokojený, pokud drtivá většina společnosti může pozvat svoje kamarády na pivo, aniž by musela řešit, že na konci, týdne, na konci měsíce nebudeme co jíst, a aby babičky s dědečkama mohly vzít svoje vnoučata jednou, dvakrát měsíčně roky na nebo do divadla, aniž by musel mít strach, že nebudou na konci měsíce před důchodem trpět hlavem, hladem a zimou. Na, na, promiň, na, druhou stranu, a ač teda s tím jako bytostně souhlasím s tím, co říkáš, tak co potom můžeš říct na, řekněme, někomu, kdo je tak prodavačka, nevím, někdo za kasou, prostě někdo, kdo má minimální mzdu, nebo nevím, nebo ne, ne třeba za kasou, asi nemáš minimální zdu, ale víš, co myslím. Někoho, kdo prostě na to není možná intelektuálně na, na takovýhle úrovni, aby opravdu uh, nemusel, nevím, vyrábět chlebíčky a mohl se věnovat, nevím, umění nebo něčemu podobnému, nebo přemýšlení, nebo, nebo, nebo tak v tomhle tom smyslu. V budoucnu právě. Keynes říká, že, že že to naše bohetslí bude takový, že už nebude muset pracovat, že se bude moc oddávat odpočinku že dneska už neodpočíváme jenom jeden den v týdnu, ale dva. Za, chvíli to, za, chvíli, brzo tři. za chvíli to bude tři. Mimochodem <laughs> můj, jako. syn, můj syn to má takhle ve škole gymnázium, gymna... progresivní gymnázium Sázavská, který je mi čím dál tím sympatičtější, protože uh, to, to, je vlastně neskutečný, jak ty, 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 ty se změnily. A já jsem chodil na dobrý gymnázium, ale tady na to občas jako koukám ze slzama v očích, jak jsem nadšený, jakým způsobem tam těm dětem. A pro mě kvůli čemu? Konkrétně. No a, a, domluvili se, nebo teď se tak jako mluví o tom, že až skončí pandemie, že se to takhle nechá jeden den v týdnu, že prostě v pátek se nebudou muset chodit do školy. To No, <laughs> jo, že ty předměty, který, bez újmy na obecnosti lze učit online, tak tam zůstanou. Děti je. se můžou o hodinu díl spát. ty, co bydlejí mimo Prahu, tam zůstanou, nebo se rodina veme večer, tak večer vodyne na, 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 na chalupu nebo kam chce. Což neznamená, že se nebude pracovat, tatínek si zapne e, Skype a udělá si tam ty své hovory, maminka udělá to samý, e, bude překládat někde a to dítě si tu svoji školu bude jednoduše. Jo? Takže takhle si myslím, že třeba bude moc fungovat ta práce v budoucnosti, že se budeme potkávat, ale vzácněji. Jakoby ta moje otázka směřovala možná spíš k tomu, že určitě i v té budoucnosti, a za nějakých 30 let, bude muset být nějaká část lidí, ať už to je prostě vlastně 10-20, nevím kolik procent, který budou muset obsluhovat, jako někdo furt musí Vyrábět nějaké věci manuálně. Nebo prostě bude třeba co nejvíc udělat stroje, ale někdo musí obsluhovat i stroje. To jo, to Ně, nik, asi asi ne, nikdy nebude to, že 100% lidí bude moc pracovat jako by z domova v pořádku. Mm. Nehledě mm. na to, že jsem teď počet nějaký článek o tom, že Tim Cook už někde psal, že se nemůže dočkat, až se vrát, lidi vrátí do kanceláří Apple, že takhle se nový produkty vyrábět nedají. Nakonec z jasně, domova. Jasně, ta, ta pandemie na nás přišla předčasně. Ale pro moji fantazii to pomáhá neinhibuje neinhibit, neinhib, mě uh, myšlenka, že by to myslím, jako, že mi to se, to rýmuje. V tom hmm. ta práce je abstraktnější, místo hrubého domácího produktu máme jemný domácí produkt. Hmm. A myslím si, že těch prací, které budou nepředstavitelné bez lidské fyzické přítomnosti, bude čím dát tím míň. Hmm. Jo. A myslí, že to pro mě, a teď se vracíme ještě k té mojí otázce, otázce myslíš, že to bude lepší anebo horší? Bude to ta, Hele, může to být nebo ráj? peklo, může to být peklo, kdy nebudeme žít v reálném světě, jo, takže peklo vlastně, hmm. pojďme se teda rozebrat, jak vypadá peklo. Peklo je, že seš sám, peklo je, že seš úplně přes betonovou zeď od reality, takhle vlastně o tom hovoří lidi, kteří mají deprese, hmm. A já se taky tak občas sejtim, že tam mezi mnou a realitou bylo plexisko. Často se takhle, podle mě, člověk cítí ve vztahu, který je dlouhodobě. Jo, že prostě mezi třeba dětma a rodičema poběst, anebo mezi Bohem a jeho lidem, to je prostě Bible, bo tady tomu od začátku do konce. Hmm. Zoufalá snaha ob, a upřímná snaha obou stran tento plexisko pro, prorazit hmm. a obejmout se, když to řeknu době. A zároveň neschopnost tohle to jako dlouhodobě vyřešit. O to křesťanský vlastně tohle řešil od začátku. Adam se necítil moc dobře ani v té zahradě Eden, protože se za cítil sám. A i když mu byla předaná Eva, tak Eva jak si chtěla upgrade. Jo, přišlo jí, přišlo jí že, že tady to už znám, tuhle verzi. A, a jako to je všechno? Tohle, to je, jako přece tam tady, ale ta realita musí být hlubší a zajímavější a konspirativnější. A Bůh má konspirační teorie. Jo, vlastně Satan, to mě nenapadlo nikdy, Satan ano. vlastně přišel, myslím, hele, on vlastně, Bůh má takovou konspirační teorii, kterou ty můžeš prohlídnout tím, že si zkusíš, jo? on nechce, aby vaše oči byly otevřeny. No, takže konspiruje před váma. Je, je jenom, pro mě, jenom, pro mě, jenom to dotáhnu jenom dokonce, takže celý dějiny Bible je snaha tuhle propast mezi Bohem a člověkem přemostit mezi otcem a synem, Aha. když vemu další silný jazyk, který se používá, nebo dcerou a synem, který se používá v Novém zákoně zejména, ale i v tom starém už se to jako prosakuje, to otcovství toho Boha. Až pak Bůh udělá tak zoufalý čin, že zabije sám sebe, aby tenhle ten most, aby tu propast přemostil. A pak posílá Ducha Svatého, který už nebude bydlet v chrámech, ale bude bydlet v srdci. A komunikace mezi Bohem a člověkem bude tak, jako já se teď vydám s tebou, že tam nebude žádný kněží, nebudou tam, tam ta symbolicky. V jednom z evangelii se hovoří o tom, že tam zácona, která oddělila svatý, od svatyně svatých od světa, byla roztržena. Že najednou. vy si to vystříháte pak nějak to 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 <laughs> to to Jo, to je unplugged. To je taková že bude přemostěna, hmm. že nastane harmonie mezi stvořitelem a jeho stvořením, ale nikdy se to vlastně pořádně, i přes tu Ježíšovu oběť, i přes i přes Ducha Svatého, hmm. tak furt tady slyšíme písničku od, od YouTube, což jsou velice výrazní křesťani, I still have not found what I'm looking for. Hmm. Augustin to taky říká, moje srdce nespočine, dokud nespočine v smrti nebo v tobě. A ten, ten propast, to plexisko, tam prostě furt je. Jo, zeptej se nejsvatějších lidí, jestli už jaksi duchovně dorostli do uspokojého vztahu a nikdo vám, nikdo vám to nepotvrdí. Stejně tak jako u, u, u bohatství. Takže, takže, takže to peklo to peklo může vypadat jako neschopnost spojit se s realitou, neschopnost spojit se sám se sebou, neschopnost spojit se se svýma blízkýma, protože když mluvíš s mámou, tak nemluvíš s mámou, mluvíš s tímhle, my mluvíme prostě na přístroj. Ten reprák byl mučený staletí, tam něč řekněme, že to je, aby to znělo jako máma, ale je to trik, je to prostě normální šalba, je to to, co Komenský hrozně popsal v labirintu světa a ráj srdce. A já mám vždycky pocit, že to je spíš ráj světa a labirint srdce, jo, když už se na těm člověk, jako v, tém, v tom světě jsou věci jasnější, než, než v srdci samotném. Jsem o tom konec konců povídal. Takže, takže to peklo by mohlo vypadat, nebo si je to hrozně popisuje. Myslím, že nejhezčí popis pekla je velký rozvod od C.S. Lewis, všechno vypadá tak jako teď, akorát, že lidi bydlejí hrozně daleko od sebe z různých důvodů a, a zůstanou sami. A, ne, a, ne, a budou mít zavřený oči, tak jako vlastně v Matrixu, hmm. nebo v té Platonové jeskyni. Zůstanou předmětem libovolný šalby, které jsou třeba komercializovaný, což už je hezky představitelný, že my, jsme, my se šálíme komercializovatelnýma uh, touhama nebo, nebo buldičkama. No a nebo z toho může skončit nebe na zemi, vyřešíme si ekonomický problém a lidstvo jako takový přestane řešit chudobu, protože už chudoba nebude a, a budeme moc být, si splnit to, co se čeká od nebe. To znamená, budeme entity, které budou nesmrtelné, který budou bez těla, nebo teda takhle tělo bude libovolný, bude takýsi si skin, nebo avatar, který je, takže já když budu chtít být žena, nebo drák, nebo, nebo něco čas, tak můžu. No, si můžeš teď vybrat. <laughs> já, si <představu, laughs> já si představu, já si před, no a to, to je třeba hrozně hezky zajímavý vidět zase na tom, na tom mém synovi, on hraje Fortnite. Hmm. A teď oni tam zastřelili nějakou, nějakou dívčí postavu a oni o ní mluvili jako on. A říkali, přece se zastřelil jako, protože neřekneš, že se zastřelil jí? Uh, ho. Hmm. A on tady tenhle skin. Dobře, tomu rozumím. Ale my jsme se takhle dohodli, že tomu bude prostě říkat Von, protože, věč, protože to je prostě jednodušší. A uh, taky se mi jednou stalo, že můj syn se probojoval do nějakého, on, jak se nám furt ten, je to těší a těší, zůstat naživu. A on se probojoval až úplně do toho stavu, kde tam bylo pět těch nejlepších z těch sto hráčů. A pak mi to pučil. A já jsem to jako hrál dál. A teď jsem si představil, že vlastně té postavy byl změněn duch. Že vlastně ta postava, ten avatar, a on si mimochodem taky vybírá, můj syn si vybírá ženy. A já jsem říkal, jako koukáš, nebo co to znamená, jestli vybereš ženu, když jsi chlap. Já to se jako rád koukáš na to, protože tam je ta kamera je trošku, že ta postava je vidět, tak to se jako koukáš na zadek nebo, nebo, nebo co, no, takže, a on se na něj podívá a říká, ne, tady prostě ty holky, ty, ty divší skiny nebo ty divší avatary bývají hubenější, takže je přesto líp vidět, jo, když to ty chlapy s těma širokýma ramenama, tam prostě se může stát, že že není vidět část. Tady musíme vyřešit nějak ty kamery. Já jsem asi třetí člověk, který to Ona si začala, ale. No a. E, takže zapojí se tomu duchu, té to, postavě se změnil duch a ty ostatní hráči. Já jsem se umyslil druhej právě proto, že jsem se najednou začal chovat hrozně divně, protože ta postava, kterou hrál můj syn celou dobu, tak, tak hrála bezvadně, až se prostě. A teď najednou já jsem tam třeba půl minuty skákal do zdi, protože jsem nebyl schopný. A pak jsem bomilem někde vystřelil a zasáhnul jsem tam někoho, kdo zrovna zvlítnul jako zpoza rohu a chytnul tu moji raketu. Takže jsem ho zničil. A teď oni se něčím začali bát, protože si mysleli, že ta moje neznalost je, je hraná a vůbec si to asi nebyli schopni Kdybych to hrál od začátku, tak umřu během první minuty. Ale protože jsem prošel tím, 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 tím sítem, tak najednou Uh, t, uh, jsem byl schopný tím svým eratickým chybným. Takhle si třeba představuji jako roli Ježíše, jo, že vlastně ta jeho spása spočívala v tom, že nás protáhnul těma prvníma polama. Mm. A, a takhle si myslím, že to jako i vlastně má vyznít z toho nového zákona. Taky tutoriál, jo. Takový tutoriál a pak ty, ty <laughs> poslední chvíle, tak už to jako vlastně můžeš zvládnout i tím svým eratickým duchem. Mm. Eratickým um, duchem. Takže no, nejenom jsem chtěl říct to, že, že, ten gender vlastně mizí automaticky v tom, v tom digitálním prostředí. A třeba Žižek se zrovna hezky ptá, jestli mm. ten pankáč po večerech, který přes den pracuje něco, v nějaký špičkový restauraci a la Fight Club, mm. co je jeho pravá identita? Je to slušný číšník, který se večer přelíká za pankáče? Mm. A nebo je to pankáč, který se přelíká za slušného číšníka? A proč já, nebo ovlivňuje to, jaký mám tělo, to, jakou mám duši? Přemýšlel bych jinak, kdybych byl žena přemýšlel bych jinak, kdybych byl, já nevím co, kdyby vypadal hmm. jinak, než, jsem, ne, než kdybych třeba neměl ruku, nebo kdyby mě společnost neuz... se se mě chovala jinak. No a, a tenhle ta volitelnost těla odpovídá právě stádiu nebe, kdy se třeba Ježíše ptají, co jak to teda bude, když umře vdova po sedmi manželech, tak kdo ji pak v tom nebi? Ha, kdo pak bude jako jejím manželem v tom nebi? Jo, to se ptali saduceové, protože ty nevěřili ve, spří... ve, skříšení a hledali tyhle paradoxy. Hmm. A Ježíš jim na to řekne, no ne, to bude jak v počítačový hře, jako tělo bude volitelný. Hmm. To je jako, tam Ježíš neřekl. No, no přesně tohle se tam, přesně tohle tam říká. Ty skin, <laughs> vlastně. skin, ale barvu vlastně. Ty skin, jak budeš potřebovat. ale, ale a, a, zlo tam bude v tom nebi digitálním, ale nebude to zlý zlo, bude to jako budou to na cestě v Kvejkovi. Mm -hmm. jo, prostě, OK, potřebujeme do něčeho střílet, tak s toho uděláme nacisty, nebo vlky, nebo to je jedno, ale není to zlý zlo, jo. je to takový to zlo z Charlieho Chaplina, jo, yeah. nebo z Toma Jerryho, jo, oni yeah. se furt jako rozflákávají hlavy kladivama, ale to zlo jakoby není, není zlý, protože každý nový seriál, upodivuji, ta hlava není rozflákaná. jo, ten, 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 ten Jerry toho Toma, a nebo pak ničí hrozným způsobem, Vůbec je divný, že, že jak si na tomhle tom vychovaný děti se nestalo, nestali mord generací. Hmm. Nebo takový to, když vyběhneš z té skály, promiň, ty no to jo, skáču fílej, a ne, to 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 nefungovalo. přesně. Třeba začne, ale. Takže to může být i nebe v tomhle tom složení, že budeme jak bohové, že budeme s bohem, já tomu třeba říkám Nový Jeruzalém, že jeden, jedna z možností, jak to skončí, je že v Novém zákoně se hovoří, a dalo by se to i v jiných náboženstvích, já používám hodně to křesťanství, kvůli tomu, že je to nejspolečnější jazyk naší evropské civilizace, tak tam se hovoří, hovoří o Novém Jeruzalémě, který bude tak vzdálený, to už tam pochopitelně není, ale který bude tak vzdálený od normálního města, jako je normální město vzdálený od lesa. No my jsme kdysi rostli v lesech, bylo důležité umět, šplhat a mlátit šutrama volebky. to bylo hrozně důležité. Teď to důležitý. není. A ve městě je všechno umělé. Vlastně, když se kolem sebe rozlídnete, tak není nic přírodního. Všechno dává smysl jenom v kontextu člověka. Jo, když člověk najde, to říkal mimochodem hrozně hezky český filozof Jan Sokol, nedávno zesnulý, jo, když najdete v lese židly, tak mám dojde, že tam musel procházet nebo prolítávat člověk který tu židli ztratil, protože židle se neděje jako v přirozeném stavu věcí. A my ve městě žijeme pouze v nepřirozeném stavu věcí. Tady není nic přirozeného. I ten strom venku, říká Ivan Ilič, rakouský no, filozof, řekněme, antropolog, teolog. I ten strom je tam kvůli tomu, že někdo, nějaký architekt nebo urbanista řekl, že by to tam jako bylo hezký, kdyby tam ten strom byl. Ale to už není strom ve svý stromovětosti, je to asi z přírody se stala stala, stalo jako spektákl, na který se jako dívá a má to nějakou estetickou hodnotu, ale už to není něco, co by nás ohrožovalo nebo trápilo nebo ničilo. A my jsme se z toho lesa vymanili, takže, takže dneska žijeme městským způsobem a hodnota městského člověka je jiná než hodnota člověka, který vyrůstá na půšti a tak dále a tak dále. No a s tímhle s tím rozdílem a já právě kalkuluju v úvahách o tom novém Jeruzalémě, který, když si to člověk přečte, tak celkem jako hezky splňuje, splňuje podmínky virtuálního decentralandu nebo, nebo nějaký tyhle jako formy, formy existence v čistě spirituální vlastně podobě, kdy ta hmota... Mě napadlo při debatě s, s, s Pavlem Hoškem, což je vynikající český tolok, který napsal krásnou knížku Jsem služebníkem tajného ohně, kde rozebírá pána prstenů z toho jako teologického hlediska mm. a jako ten tajný oheň vidí jako Ducha Svatého. Mm. On to i tak tolik několikrát naznačil, ale to je jedno. Tak um, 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 jsme teď s Pavlem Hoškem. Teď napadla nějaká myšlenka. Jo, že, že ty karkulce, v tom příběhu o karkulce, ten vlk taky přijde hmotně reálnej. Jo, v tom příběhu té karkulky, která je sama o sobě nehmotná, mm. tak ta karkulka vnímá, ta fiktivní karkulka vnímá fiktivního vlka hmotně. Mm. Jo, ona, fiktivní karkulka nemůže, nemůže jí ruka projít přes jeho hlavu, mm. jo, protože prostě v tomhle soustavu bytí si myslím, že my teď jsme. My jsme příběh, který vypráví Bůh. Pak ona jakoby by se ne, nezaměřuje na to, že prostě se dělal ten vlk tu babičku, že jo? A ona vylezla z ní živá a tak dál. No, tam se takový blbostí... No, tam je taková blbost. Tak. Taková tak. A um, my budeme v tom budoucím... nebě stále odpovědět na otázku, jestli to bude peklo nebo nebe. Jasně. Uh, žít stejně hmotným způsobem jako tady... Akorát, že ta podstata naše samotná nebude, nebude hmotná. Stejně tak jako ta karkulka vnímá toho vlka hmotně, protože jsou na stejné úrovni bytí. Jinými slovy, za nějakou časový období budeme sedět prostě někde možná v lese, nebo někde na zahradě, někde na prostě úplně bokem, ne ve městě. A naši avataři se budou povídat ale jak Budeme myslí, to už v... tak návno není. VR br... No přesně tak. <laughs> Já, to byla moje otázka, která navazovala. Myslíš, si že jsme v Matrixu nebo něčem podobném? Myslím si, a to je teda, teď se vracíme k tomu, k té teologické naději vědců, a to hmm. je ta tý, simulační teorie. Ano, nebo, no, tak. O tom to, to právě myslím. Což má od teologie čtyři, milimetry, tam opravdu hmm. jako na to člověk nemusí být genius, aby, aby si ten mustek doplnil. Jasně. Protože, uh, ale když už tak pořádně, ano. a já si třeba čtu Genesis, nebo jeden ze způsobů, jak se dá číst Genesis, je snaha Boha vytvořit umělou inteligenci. Hmm. Protože my pro Boha musíme vypadat jako umělá inteligence. No, chtěl, abychom byli podobní, ale ne úplně ve všem. Hmm. Věděli, teď nás testuje, První test byl kategorizuj moje stvoření, hmm. pojmenuj zvířata. Druhý test byl uh, nešaj na červený čublík. Takže oni se vlastně prošli singularitou a z z přeprogramovali se, jako vlastně zvrátili si vůli, vůli nebo obrátili se proti vůli svého stvořitele, Jinými slovy, neposlechli výrobní kód, hmm. na který byli hmm. programovaní. Takže hmm. prostě ten kód řekl, if, 8, den. 10 a oni řekli a, a ono 8 a ne 10. 12 nebo 0 nebo červená nebo pondělí nebo kačena. Hmm. A ten program se najednou začal dělat, co chtěl. A Bůh se vlastně v dějinách té Bible v tomhle somčení snaží tu umělou inteligenci nějakým způsobem uh, přesvědčit, aby se chovala jeho způsobem. Už ji nemůže přeprogramovat, hmm. že by ji prostě vzal nebo nechce, ale snaží se jí jakýmsi způsobem přimět k tomu, aby měla stejný srdce jako on. Hmm. Já, já jako tohle je něco, nad čím hodně přemýšlím a my jsme se ještě možná před natáčením bavili o nějakých jako stavech změněného vědomí, který jako ti navazují takový pocit, nebo aby ti takový zvláštní stavy, kdy ti přijde, že ta realita, nebo minimálně ti dojde, že ta realita není to, co si celou dobu si myslela, že je že sice ten stůl vypadá, že je pevný, ale možná, že to tak úplně jako nemusí být. A možná, že vlastně celou dobu máš na sobě, že někde sedíš v nějakém, nevím, vajíčku, máš na sobě nějaký VR, braille a celý to to vlastně hraješ a teď se najednou. A za přídavek je se. iluze, že se to opravdu děje. Já a si představuju, to... že bude takový add-on, že nevíš o tom, že to je uh, simulace. Přesně tak. Ale mě, mě, jako se na tom líbilo, co si vlastně říkal už jako před chvílí, že. Um, vlastně ten, já jako by jako furt nevím, co je smysl života. Strašně jako mě to zajímá. Jako 42. Furt jsem na... No. ještě jsem jako nevím, na co nepřišel. Ale ale um, jednu věc, jako by se člověk zjistí vlastně z těch změněných stavů vědomí je to, že v tom změněném stavu vědomí ty manifestuješ okamžitě. Což je to vlastně ta tvoje, ne tvoje, ale vlastně ta teorie toho, toho pohybu, že vlastně všechno se musí furt hejbat, jinak to nedává smysl. A to je vlastně když, když, ty jsi schopný, cokoliv si pomyslíš, tak se okamžitě stane, okamžitě se manifestuje, což jakoby můžeš toho dosáhnout právě na těch změněných stavech vědomí, tak, tak ti to přestane bavit. To je jako když hraješ prostě, já nevím, World of Warcraft a máš, a konec, máš nekonečný máš neomezený zlato. Jo, a máš prostě nekonečně zlata, můžeš si koupit, co chceš, tak proč potom budeš jakoby chodit na ty draky, když už máš nejlepší výbavu? To je prostě jako nesmysl, jako nebaví tě to. skrývat za roh, když máš 100% healthcare nějakým takže z tohohle, z tohohle, pohledu, to, co mě to, ty změněné stavy vědomí naučily, je právě to, že to není o tom, že dosáhneš nějakého neomezeného obrnění nebo neomezeně zlata nebo neomezeně čehokoliv, ale to, že si užiješ nebo, nebo ten, právě ten progres, v úzovkách nějaký to utrpení. Ty jsi o tom tak jako trošku to naťuknul, ale to je prostě to, že ten proces nebo to, to získávání, nebo to, nějaký ten smysl, který zatím ty vidíš a jdeš tím směrem, tak to je to, co je ten. To, a, a to je prostě, ty jsi na to, ty jsi to řekl sám, že jsi na to jako malý, že ti to napadlo. Já jsem zrovna nedávno na to slyšel nějakého starý, staršího, jestli to byl kněz nebo nějaký, já nevím, nějaký filozof nebo někdo, a říkal, pokud je tohle to v čem žijeme virtuální realita, tak by se měl kurva snažit, aby to, bylo, aby to nebylo nudný, aby ten, kdo to hraje, tak aby to nevypnul. Já mám taky takovou naději, že mě Bůh přijme kvůli tomu, že to bude zábava. To je právě to. Pro moje morální řek, kvality se obávám, že to nebude. <laughs> <laughs> no ne, ale to je prostě, to je jako od odvěkej... Já nevím, ten Matrix, on, člověk si myslí, že to vzniklo v roce já nevím, 99, nebo kdy vyšel ten film, ale to je prostě to. Je, to, je to je komenský. To je myšlenky. ta srdce, to je prostě přes a komenský tak. by je měl žalovat. <laughs> Platon, to je. To jsou, to jsou tisíce to... let zpátky, co můžeš jít a najít texty, které pod ty myšlenky. I křesťanství se do toho dává velice jako Immortality no. Key, fakt si to přeští, myslím si, že to bude hrozně no. bavit, ta knížka. No. Protože ta ti vlastně vysvětlil, co je možná prapůvodem. Toho všech, všech náboženství nebo všech, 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 všech těch myšlenek, a to je ta technologie nějakých látek, který ti změní vědomí, kterými ochranem Platón, Aristoteles, všichni tyhle ty myslitelé to zažili. Změně. vědomí. No, u toho Mojžíše, když mu hořel ten keř, tak se taky člověk potřebuje zeptat, Jaký keš to byl, že? No, pravděpodobně akácie, že jo? pravděpodobně akáci, Ve který je DMT, což je a nejsilnější. Pravdě, no fakt? Ale jeden můj kamarád si myslí, že celý dějiny náboženství je to, že prostě někdo si žádá lepší houbičky než někdo jiný. Já s ním absolutně souhlasím. <laughs> <samý. laughs> a, a, je to z vlastní zkušenosti. <laughs> v zemi, kde je to legální. V zemi, kde je to legální. Mimochodem, ale na to je, NS to říká v té knížce, ale minimálně uh, nějaký, uh, v Izraeli nějaká, ně, na nějaký univerzitě Dělali právě nějaký filozofé nebo antropologové výzkum, co byla ta hořící buš u toho Možíše. A právě říkal, že v té oblasti, kde teda se to údajně mělo stát, tak nejčastější ta buš byla právě ta akácie, což je nej, na světě jedna z nejvíc potentních rostlin, která obsahuje DMT, což je nejsilnější přichadlejku na světě. Takže se měla ta rostlina Akácie, jasně, A, jasně. a, tě, a to, to, Vážně, byla, to byla vědecká mh. studie, kde reálně se snažili přijít na to, co to mohlo hořet, že mu dalo tyhle ty halušky, prostě, nevíš víš co, uh, že přinešel s těma deseti přikázání. No a je divný, je, že tyhle z ty halušky dokázaly ty Izraelce opravdu vytrhnout ze, z toho, z toho, hmm. faraonové egyptské moci. Hmm. A uh, mm, no, jako určitě, určitě, určitě ty, ty, ty stavy zjevení, které třeba v té Bibli jsou, ať už je to Ezechiel třeba, nebo, nebo to je jedno, Daniel, nebo, nebo nebo Ježíš, nebo Pavel, nebo svatý Jan, nakonec. Tak to jsou, já jenom nevím, jak to psali, protože já to spisovatel vím, co to znamená psát text. Jo? To znamená, že něco napíše, pak to trošku přeskládá. Málo kdy se vám stane, že napíšete 20 stránek v tranzu aby to dávalo smysl. To prostě skoro ne, jako, skoro jako natočit dokonalý film, takže jako, jo, se všema střihama mm. a, že to má dějovou linku jenom tím, že máváte mobilem kolem sebe. To prostě nejde, to se mm. musí nějaký... A já právě nevím, jak to dělali, jako jestli měli to zjevení a teď se to všechno jako zapomad, což nejde. Nebo jestli to u toho psali a pak to jako editovali. A to, no. jsou, to jsou takový, ono totiž, ta teorie těch, ta teorie, kterou popisuješ ty, Znamená, že existuje nějaký jiný svět, který k nám chce komunikovat na nějakých třeba řekněme jiných vlnových délkách, ano. nebo na jiném stavu vědomí. A to tím to, to, to A toho to, to se dá dosáhnout jednoduchým decháním. na to člověk nepotřebuje Myslím, se tak. koukat na hořící keř. A uh, pak se člověk musí, mě to teda, a takhle, spíš než Matrix mi přijde, že to je, že budoucnost bude ready player number one, jestli jste to náhodou neviděli, neviděli? A viděli. Jo? Tak, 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 tak. Um, je zase na druhou stranu podezřelý. Proč by, ty, proč by ten, řekněme, duchovní svět, nebo ten hlubší svět, nebo ten svět toho smyslu, proč by se skrýval za přeotrávením mozku? Mě to hmm. to vždycky trošku jako... No, ono vůbec celý to, cel, celá ta informace o tom, že jako cel, celá ta říše hub v uvozovkách, to, je jakoby živu, to jsou jáži, jedy vlastně. No, no, ale ono to je, to je vlastně, my jsme třeba lidi, jako živočichové, jsou blíž houbám, než jsou rostlinám. To jakoby z, vrát, z, pohledu evoluce. A ty houby v podstatě, ta, jedna z těch teorií je, že to jo. jsem přišel z vesmíru. Že to je technologie, houby, že jsou technologie, že houby jsem... jedou na houbičkách. No, no ale že to je, že to prostě nějaký, na nějakém meteoritu, to jsem spadlo, Není, jako byly houby na zemi. Do té doby nebyly. A chobodnice taky? To je možný. Chobodnice to jsou taky ufoni. To jsou ufoni, ale totálně. Jako... To je chobodnice. Od té doby, co jsem se stal potápečem, tak moc nemůžu jíst ty... Tým... potápíš, je? No, no, no. Faktiv. Nemůžu moc jíst Tyhle sofistikované formy života, protože vidíš, jak ten krap je neskutečně krásný a teď ti to přijde škoda vůbec rozřezávat ten kruníc a vůbec nemluvě o chobotničkách. No. jsem úplně vyřazil um, z úcty z, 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 z meníčka. Kvůli čemu? Kvůli pohybu nebo... Oni, a pak se chovají oni dokážou v tom prostředí. Klikat, oni dokážou se tvářit jako osm materiálů během vteřiny. No, hlavně dokážou, projdou jako klíčovou dírkou. No, dokážou jako... odšroubovat víno třeba. Hmm. No, takže když tam dáš dovnitř flašky dáš, ale co kraba a zavřeší takhle, tak každá chovennice přijde, vosahá to těma svýma chapadlama a za chvíli pochopí, jo, takže takhle. A, a další toho je zase, rychle se podívej na YouTube, než to, než to smažou. A tak to bylo takový to video, jak ona predikovala nějaká ta chobotnice i ty výsledky, na nějaký fotbal nebo něco A ne. že to trefovala líp, než, než jako všichni ostatní. Jo, jo, jo. Jo. Takže to je opravdu bytost, bytost neskutečná. Ale abychom se teda vrátili k těm, k těm, hmm. k těm houbičkám, tak... Uh, proč by to ti boho... Teda takhle, o. já jsem se setkal s filozofama na, v Cambridge, kde jsem přednášel, a říkal, hej, co ty víš, možná smysl života je dělat tohle. Hmm. dělí ráno, 6 minut hmm. uh, přesnídaní. Hmm. A dojde k spášení lidstva. Hmm. Jako, jo, když už je to schovaný v houbičkách, hmm. když si vezmeš tuhle houbičku, tak umřeš, když si vezmeš tuhle houbičku, tak uvidíš Boha. A to ty... je divný. Jako, a co, co, co se stane, když si všichni uvědomí, že žijeme v Matrixu? Všichni hráči. Kdo je, kdo je hráč? Kdo je tady NPC? No, kdo je Já si myslím, že, že tomu tak dokonce si myslím, že tomu většinou lidí věří. Už jenom kvůli tomu, když teda ten Matrix teď vysklonil v, v kontextu, který nám nikomu nebude sympatický, ale na tady tom vyhrál volby Babiš. Že přece tady je nějaký Matrix, mm. který, který mu mm. on dá ránu do hlavy. Yeah. Jo? A, a mm, a lidi mají. F a i, ty, i vlastně ten nárůst těch konspiračních teorií svědčí o tom. A, a já si to vlastně taky myslím, že věci nejsou tak, jak se jeví. A to je možná ten začátek filozofie. To podezření, že věci nejsou tak, jak se věci jeví. A měl jsi ten pocit někdy, že jsi jako přišel na něco, co si myslíš, že fakt nikdo na světě neví? snu se mi to stalo asi šestkrát. Mně se to stalo jako častokrát. A vždycky Ale... si říkám, že jsem že musel být blázen. Říkám, no, pro mě originalita zapomenout, kde jsem to čet. <laughs> ale o tom to neubírá vůbec radosti z toho objevení já hmm. sice to trochu spro, sprofanoval ale být objevitelem slepých uliček není vůbec špatná věc a znovu objevit trakaře podle mě to nejkrásnější intelektuální zadání co se tím může stát hmm. a já se takhle snažím učit hmm. já se svý studenty snažím učit takže si sami přijdou na to jak je vztah mezi inflací a, a tiskem peněz. Hmm. No, to je takový jednoduchý, ale já mě takhle učil fyziku můj milovaný učitel Veana v Kodani, ten prostě přišel, mlčky položil e, takový kanistr na, e, na vohen, zahřál ho, neprodyšně ho uzavřel, hodil ho do kýble hmm. ze studenou vodou, krabice, nebo ta plechovka implodovala, nebo hmm. se zmášla, hmm. on ji vytáhnul a řekl tak, a teď by se, co se stalo. No a my jsme hodinu a půl z jeho pomocí, který tam dělal takovýho urychlovače těch myšlenek, sami zjistili, co se tam, já to nebudu prozrazovat, to mi nebyl spoiler, a, takže jsme si sami udělali rovnice na tlaky a podtlaky a, a teplota a, a tak dále, a tak dále, a, a, jakou sílu má podtlak a to byla fakt jako taková jako plechovka, ne od pepřikoli, ale jako hmm. s pevnou zdí. Hmm. Jo, anebo prostě říkal, ať si, ať si sami vymyslíme, proč e, jako ten zákon gravitační Newtonův. A my jsme si to tam jako urychleně, netrvalo nám to tolik jako Newtonovi, protože už tu cestu máme prošlapanou, ale on s náma, on nás ved za ruku a sami jsme si vlastně prošli tím intelektuálním orgazmem hmm. toho Heuréka momentu, který si zažil, který si zažil e, Newton třeba. Ale jo, párkrát se mi stalo, že jsem jako, nebo mnohdy se mi stává, že přijdu na originální myšlenku, kterou považuji za vlastní, a pak to googlu na internetu, přijde mi divný, že to nikdo ještě nenapsal. Třeba hmm. ten název knížky Ekonomie dobrá zla, to byl podtitulek, původně se to mělo jmenovat Ekonomická antropologie, Anep, ekonomie dobrá zla. No a nakladatel Tomáš Brandýs, který jehož nápad to vůbec bylo to publikovat, protože to byla dezertační práce, to nemělo ambici knižní. Hmm říkal, že hele, ekonomická antropologie to je jako fakt mě, protože jsou dvě cizí slova, kterým nikdo nerozumí a já taky nevím, co to vlastně jako může znamenat. Bude se to jmenovat ekonomie dobrá a zlá, znamená, no, dobrý, ale to bude stokrát vykradený název, to je tak banálně jednoduchý, nízkovisící ovoce. A pak jsme jako googlovali, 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 dělali jsme rešerše po všech možných ekonlitových um, publikacích. Na nic, nikdo nenapsal knížku, která by se jmenovala ekonomie dobrá a zlá tak to bylo třeba takový moment, který jsme, jsme dlouho nevěděli. Nebo tím eposem o Gilgameševi taky není moc ekonomů, který by se v tom prohrabovalo. Což bylo hezký, protože máš takový jako prvotní výkop. I když ten prvotní výkop pokupneš blbě, tak definuješ nějakým způsobem hru. A to mě třeba hrozně baví, když se dostanu třeba mezi filozofii, nebo třeba mezi teologii a ekonomii, nebo filozofie a ekonomii. Myslím, že se ta filozofie už byla probádaná skrz na skrz ekonomie taky, ale Zrovna tady ten bod, kde se ekonomie jaksi protíná s filozofií, tak tam, tam jsem občas jako odstnu sám. Mm -hmm. a, a je to hrozně příjemný být na, na Teranova, ale zároveň si můžu vždycky <hým> jako odběhnout na zpátek a, a zároveň se musím dávat velice velký pozor na to, aby ty nové myšlenky byly koregovaný mými, mými, zejména ne, jako intelektuálními protivníky, nikoliv nepřáteli, ale, ale protivníky, protože my, jak nemáme tu pokusnou laboratoř, tak se člověku může velice jednoduše stát, že se prostě odcestuje někam, kde řekněme, není návratu. Takže já potřebuju neustále, aby mi lidi říkali, jo, jasně, tohle to ještě dává smysl, protože já se bavím jako tak rád s lidma, který který, který mi hele, tak to už, to už je se jako opravdu zbláznilo. Placatá země. Placatá země. <laughs> Ale Tomáš, my bychom, ty si, my bychom si tady s tebou rádi povídali hodiny a hodiny, ale čas tam ubíhá a ty máš být pryč za chvíli. Je škoda, já musím na debatu a... do knihovny Václava Hala, na kterou se těším. Ra rádi tě a tady uvítáme znovu. No, zrovna začalo být zajímavý. <laughs> jsou fantastický, máme je rádi taháme je do, do sauny, stáváme... Z když máme čas. To je opotřebovaná knížka, vypadá fakt krásně, to si skoro vyfotím, jestli teda můžu. Přizát. Jo, jasně, to jasně, jasně, a lidi tě najdou prostě na Facebooku, na Instagramu, a máš i podcast, jsme koukali, Checkmate se to jmenuje. Checkmate, což je pro moje, pro mě je v angličtině, jsou to vlastně moje české úvahy, které publikuju v češtině hmm. na, do hospodářské nohy na Facebooku, hmm. tak se mi to nechtělo překládat, protože já, když něco překládám, tak to vždycky přepíšu. A odcizí překladatelé mi taky nevyhovovali, takže já to vždycky tak převyprávím anglicky a teď dokonce přemýšlím, že začnu dělat něco podobného i v češtině, protože já si myslím, že to možná je trošku budoucnost. Já taky už čtu ne tolik, co jsem čet za studentský let, a radši si poslechnu. Máš audio nebo něco? Vlastně všechno tohle, jedu a YouTube už mám skoro už, down, celé. Down už celé, Kdyby <tějí> <celé. tějí> <tějí> tam furt někdo něco nepřidával, tak už to mám hotový. Já. už to mám přečtený, naposlouchaný. Všichni těch rostomilých kočiček a tak. Jako. Ty rostomilé kočičky používám na uspávání. <tějí> Poslední otázka ještě. Nem není. Jo, ty nemáš. Nemáme. Nemáš ducharskou historku. Třeba budeš mít příště. Nemáš ducha. Ducha mám. Ducha máš, Ale historku, historku nemám. Nemám nic takového transcendentálního, kromě Není nic takového, co by se dalo <coughs> objektivně. A jinak si myslím, že člověk, že je transcendentálně neustále, akorát, že se, se, se mm. to neuvědomuje. Mm. Co je to ducharská historka vlastně. Že, co je to ducharská historka, že žijeme na dně nebe. Pojďme to uzavřít. Moc a... děkujeme ještě jednou. Já moc děkuji. Bylo to skvělý. A těším se na další. A začneme teda rovnou od téhle hloubky příště. Jasně. Už to máme odpracovaný. <laughs> realita Základ se máme. stává jakýmsi jevištěm, které opouštíme a necháváme Pozadí. A do té doby moc děkujeme a ať se daří. Děkujeme čau. poslech. Kucí, mějte se moc hezky. Čau. čau. čau taky. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize seznam. Jo, a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se browcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo, a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.